Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je Tomio Okamura a právě se blíží k nám do studia, protože to měl zrovna jen tak, ale protože máme součástí našeho studia i sociální zařízení, tak tam si právě Tomio teď odskočil. Takže to jenom na malou chvíli, než nám přijde. A my se budeme bavit o všem, co jsme tady už probírali. Vrátím se ještě k tomu, hlavně k tomu útoku, ale budu chtít vědět od Tomia Okamury, co teď v současné době má SPD za hlavní úkol, čím se zabývá, protože víme, že těch zákonů, které tam připravovalo, SPD připravovalo, je víc té sněmovně. Takže o tom všem si budu povídat, jakmile se Tomio Okamura dostaví, protože, jak říkám, je na oné místnostce, protože my v rámci komfortních služeb, tak u našeho studia je i právě toto sociální zařízení. To jen pro ty, kteří píší na všelijaké ty weby, že vysíláme z obýváku nebo že vysíláme z garáže a takovéhle voloviny. Máme tady opravdu pěkně vybudované studio se vším všudy. To, abyste nevěřili těm pomluvám. Tak, Tomio se tady právě objevil, takže se usadí a můžeme začít. Tak, ještě nějaké materiály, Tomio, vítej, ahoj. Tak, přeju dobrý večer, Vladimíre, tobě i posluchačům Svobodného rádia. Tomio, prosím tebe, teďka v poslední době se znova objevila taková, velmi toho jako to, ale objevila taková nenávistná, řekl bych, úplně vystupňovaná kampaň proti SPD. Jak to vnímáte ve vašem hnutí, tahle tu kampaň, která se opravdu mainstreamu a na alternativách, tak v těch uvozovkách takových těch, to je ohromná kampaň. Já tady mám hodně teďka tvých kolegů. Zítra tady bude Radovan Vích, byl tady Jiří Kobza, bude tady Radek Koten. Takže jak ty by si mohl, nebo okomentoval ty nenávistné kampaně? Není to tím, že se vás už začínají opravdu bát s tím, jak působíte ve sněmovně? Protože ten zákon, který tam přidal Hamáček, tak to je přece hlavně vaše práce, že se to dostalo aspoň do této podoby, která je. Tak vždycky, já sice v politice nejsem tak dlouho, jako třeba pan Kalousek, nebo někteří další, ale už jsem se naučil jednou pravidlu. V okamžiku, že po vás začnou všichni plivat, znamená, že za A, že se blíží volby, no tak. A blíží se krajské volby v říjnu letos, a za B, týká se to stran, které mají preference. To znamená, nikdo neplive nikdy po nikom, ani mainstreamová média, novináři, ani politické strany konkurenční, po tom, kdo má 1, 2 nebo 3%. Hmm. Takže si všimněte, že ten mainstream vůbec neplive po trikoloře. Ano, neplive. Protože oni reálně opravdu nemají ty preference. Oni nemají přes 5% a všichni to ví. To víme v politice. To znamená, ten včerejší průzkum toho STEMu, který jim přisoudil 0,5%, jako nezlobte se na mě, já myslím, že nejsou daleko od pravdy. Jo, možná mají o 1% víc. Ale, a právě proto my se tady vůbec nemusíme dohadovat nad tím, kolik má trikolora. Protože nejlepším důkazem je vždycky to, proti komu jsou vedeny antikampaně. Protože všechny parlamentní strany mají svoje vlastní interní průzkumy. Ano, já vím. I ty velký média. To znamená, vždycky to takhle, vážení a milí posluchači, podle toho poznáte, že ten, koho nejvíce pomlouvají, tak ten, to je tím, že má skutečně preference. Ať je to Babiš, nebo Okamura, nebo Zeman. A ten, koho nepomlouvají, přestože se stokrát snaží říkat, že má preference, a některé průzkumy, které podle mě nejsou objektivní, nechci říct třeba nějak zmanipulované nebo zaplacené, třeba mu dávají nějaké preference, ale reálně žádné politické strany ho nekritizují. Znamená, že nemá ty preference. Prostě to tak je. Jako jo, to znamená, vždycky to je tak, znova říkám, jak to odpovídám, že je to proto, že se blíží volby a zároveň má ta strana
relativně vysoké preference. Proto jdou po nás. Takže ale my si myslím, že jako v SPD i naši voliči a příznivci už tohle to ví, protože se to v případě SPD opakuje každé volby. A já jsem si tady zrovna přinesla, když jsem věděl, že se na to zeptáš, abyste věděli, že mám pravdu, tak vám řeknu přímo důkazy a řeknu vám konkrétní čísla. Jsem s nimi. Agentura CVVM, což je Centrum pro výzkum veřejného mínění, a je to agentura státem placená, pozor, to je státem placená agentura, tak to je ta, jaký vždycky široce jí tady propagujou ty mainstreamová média. Tak našemu hnutí dávalo v loni před volbami do Evropského parlamentu v květnu, nám tato agentura dávala 5%. A přitom za pár dní potom jsme měli ve volbách do Evropského parlamentu 9,14%. Takže téměř o polovinu méně. Sekli se vlastně, záměrně v úvozovkách se sekli, vlastně nám dali o polovinu méně, než jsme měli skutečně. Stejně tak tato stejná agentura nám dávala před sněmovními volbami, to byl říjen 2017, tak nám dali 7,3%. A za pár dní byly volby a náš skutečný výsledek byl 10,64. Takže vždycky se mýlí minimálně o 5%. V úvozovkách mýlí. A proč tomu tak je v případě této? 50%. No, jasně. A naopak, ČSSD, s kterou oni jsou za dobře, tak ČSSD dávali před volbami do Evropského parlamentu loni v květnu 8,5%. Přitom pár dní potom byly volby a ČSSD dostalo 3,95, jak víme. A ani jeden europoslanec se jim nedostal do europarlamentu. Stejně tak u sněmovních voleb, jak jsem říkal v říjnu 2017, ČSSD tato agentura dávala 13,1%, přitom za pár dní byly volby a ČSSD mělo 7,27. To znamená, takže a já vám řeknu proč, abych to jenom dokončil. Ředitelkou agentury CVVM je paní Paulína Tabery. Je to manželka Erika Taberyho, který je šéfredaktorem časopisu Respekt. Časopis Respekt, Hospodářské noviny, web aktuálně CZ a DVTV je placené Zdeňkem Bakalou. Už jsme doma, protože jak víte, tak hnutí SPD a já jsem hlavním kritikem privatizace OKD, já tomu říkám vytunelování OKD, a právě tu privatizaci prováděl Zdeněk Bakala. A protože jsme hlavním kritikem, tak oni nám jdou samozřejmě neustále po krku, tato agentura. Proto tato agentura nás podsekává ze všech nejvíce. A naopak, protože kdo pomohl panu Bakalovi s privatizací OKD? Bohuslav Sobotka z ČSSD. Ten mu to podepsal, proto mu to vrací a ČSSD vždycky je tady nadhodnoceno vlastně o 100% více má, než je reálně potom její výsledek. Takže abyste věděli, jak to funguje tady v České republice s agenturami na průzkum veřejného mínění, je to v podstatě je to podvod na entou a tady vám to schválně říkám na konkrétních číslech a faktech. Takže když se třeba posluchač zeptá, tak komu máme věřit? Tak nejvíce věřte tomu, jak jsem teďka říkal, že čím víc je nějaká strana pomlouvaná, tak tím má ve skutečnosti vysoké preference. V současné době je pomlouvaná teda a útoky hlavně na ANO, Andreje Babiše. Ano, Lubiša, na ANO a na Okamuru. Ano. No takže to znamená, že my máme pořád cirka těch 10-11%, co jsme měli ve sněmovních volbách. A já to odhaduju, že můžeme mít třeba tak 8-11%, záleží na tom, jako kdy, v jakém období. Hnutí ano, taky určitě nemá 33, protože 33 nikdy nemělo, v eurovolbách mělo 23, tuším. Že? Ano, 23, 24. No, 23, 24 mělo, přestože preferenci jim dávali 30, takže měli mnohem méně reálně. Jo? Takže jenom jako říkám, že to je ten důkaz. Jo? A proti těm stranám, pro kterým nejsou kampaně, všimněte si, že nejsou vůbec kampaně proti ČSSD třeba. Pirátům. No ano, tak proti Pirátům, tak teďka tomu se ale nedá říct kampaň, protože když tady pan Michálek, předseda klubu Pirátů, jako verbálně, jako málem i fyzicky zautočil, protože ho tam zadržovali jenom aby k tomu fyzickému útoku nedošlo, tak když útočí prostě na občany, kteří s tím nesouhlasí, no tak to už není antikampaň, to je konstatování faktu, že jo? A to největší paradox bylo to mi, že on útočil na člena pirátské strany. No, tak to sám nedokážu posoudit, ale v každém případě útočit na občany, když s vámi nesouhlasí, já myslím, že tady se úplně projevili úplně v plné parádě, co je jejich představa demokracie, to je prostě šílený. To za chvíli budou útočit už fyzicky na nás, na všechny a to je přesně ten neomarxismus,
To vlastně ty strany takzvaného demokratického bloku, já jim říkám demokratický blok, byť Piráti říkají, že nejsou součástí, ale jsou, jak víme, vždycky stojí vedle sebe na tiskovkách. Když byla porada s Milionem chvílek pro demokracii s panem Minářem, tak tam seděli taky společně s ostatníma, takže tohle to samozřejmě nás jako rohlíkem neopijou. Ale chci říci, když jste se ptal na ty antikampaně, tak já slyšíte, doufám z mého hlasu, že mám naopak radost. Protože mě nějaké antikampaně pomlouvání mě už naučili, že už jsem z tohoto pohledu mám hroší kůži a věnuju se spíš našim voličům a našemu programu. Takže a z toho mám radost, protože tím, že se blíží volby a jdou po nás, znamená, že máme preference. Takže je to ta nejlepší zpráva. A jak na to odpovíme my, voliči SPD a členové SPD, my nebudeme útočit, ale přijdeme všichni k volbám a ukážeme jim to ve volbách, protože my jsme demokrati. Tak a právě proto je potřeba. Já jsem se bavil v souvislosti s tím zákonem nadstambovým, tak jsem se tady bavil s lidmi, různými hosty a říkal jsem jednu věc. To, co jste udělali vy spolu s KSČM, protože já nevím, jaká KSČM, tam bylo hlasování, vy jste hlasovali jednomyslně, tak víc jste udělat nemohli, protože lidi... A to je ta domobrana. To je ta domobrana. Ne, moment, to tě musím opravit. A to tady musíme říct, zase je to fake news, je to absolutně smyšlená kampaň Aeronetu a já znova vyzývám pana VK, ať se tady přijde sem do pořadu Svobodného rádia, nebo i klidně na Barandov kamkoliv a do přímého přenosu, ať se mi postaví, ať přímý přenosem proti sobě argumentujeme. Já jsem říkal, že může přijít do Svobodného rádia, už jsme ho tady vyzývali několikrát, ty to můžeš moderovat v přímým přenosu, aby to nikdo nemohlo přestřihnout. A ten člověk dodnes mlčí a jenom lže a pomlouvá. Ano. Tak ať přijde a ty svoje lži tváří v tvář, ať se mi představí, a já mu na to tady budu odpovídat. Ale no, nemůže přijít, protože ví, že lže. No takže ať mě lží, už Aeronet nechá, protože za A, to není návrh SPD. Já, aby jsme si řekli popravdě, dokonce i ty jsi to tady teďka řekl, o takovém návrhu se nikdy ve sněmovně nehlasovalo. Ten návrh ještě není ve sněmovně na programu schůze. Nikdo nikdy nehlasoval o žádném návrhu, který by byl vůbec o nějaké domobraně. Ani ten návrh, o kterém mluvíš toho zákona, ten není ještě ve sněmovně. O tom se nikdy nehlasovalo. Příští týden by měl být. Takže to nevíme, jestli bude. Jako, protože to se rozhodne až na grémiu, které bude v úterý. To znamená, nikdo neví, kde kdy bude. A hlavně teďka si pojďme říct, že to už je ta úvodní lež, jako kterou tady někdo šíříte na Aeronet, že SPD navrhl zaprvé, my jsme nikdy nic takového nenavrhli, to není návrh SPD. A jsou tam připodepsaní. Moment, tak to taky si musíme říct jinak. To není návrh SPD, protože z 19 poslanců SPD jsou tam podepsaní 4. Jako jo, a není to návrh... 4? Ano, 4 z 19. Kobza, Vích, Jelínek, Jelínek a Koten. Jako jo. To znamená, to není návrh SPD, je to poslanecký návrh x různých poslanců. Tento návrh vůbec SPD ani nevytvářelo. Nejsem tam podepsaný ani já, ani Radim Fiala. Vůbec to ani neprošlo jednáním na klubu SPD. Takže jsou tam podepsaní 4 z 19. Jo, takže ať teď nelže, že je to návrh SPD. Já jsem se to vůbec nezúčastnil. Ale to je jenom k tomu, to ještě nemluvím o obsahu, který je taky úplně jinak, než tady lžete na Aeronet, že jo, samozřejmě. Já mimochodem, nechci to tady říkat, ale vždycky to vyjde tak zvláštně, že zároveň jsem dneska večer duel na Barandově. Takže duel na Barandově jsme před hodinou nebo před dvěma předtočili, abych mohl jít do živého vysílání na Svobodný vysílač. Takže, ale tam myslím, teď nevím, jestli jsem to tam vysvětloval, že já jsem měl ještě dneska nějaký další rozhovory, ale to je jedno. Takže první lež si vyvraťme, že to je návrh SPD. Není, a znova říkám, z 19 poslanců SPD jsou podepsaní 4 tam. Další věc je, není to návrh SPD, protože ani Okamura nikdo další se na něm nepodílel. Další lež, která tam je, že ten návrh zakazuje domobrany. Je to přesně naopak, protože ten návrh reaguje na to, že Evropská unie zamítla žalobu České republiky proti tomu, že jsme protestovali proti zavedení takzvané zbraňové směrnice, kdy Evropská unie nám touto směrnicí, to už je z minulého volebního období, kdy se to snaží, a to pořád pokračuje, se snaží omezit postupně takovou salámovou metodou podmínky pro legální držení zbraní. Proto vlastně, aby se to obešlo, protože Evropská unie nás tomu nutí, tak vlastně vzniká tento zákon, kde jakoby, když to řeknu laicky, a oni vám to více vysvětlí Radek Vích a Radek Koten, nebo Jirka Kobza, se vlastně pro účely obrany a účely... Jenom technická,
Radovan Vích, tady budeme se o tom bavit zítra. Ano. Radek Koten tady bude v úterý. Tak, takže naopak, to je zákon, proto se taky naši čtyři poslanci se toho účastnili, který umožňuje právě proti té směrnici EU, ale v případě, že je to pro obranu republiky, tak právě tam je ta skulinka, kde my se nemusíme my nemusíme se přizpůsobovat té směrnici, protože když je to pro obranu republiky a takhle nějak, tak právě to držení zbraní nejde nějak omezovat, jo? To oni vám vysvětlí. Takže to je jedna věc. A já, protože 20 let jsem držitelem zbrojního průkazu a jsem aktivním členem sportovního střeleckého klubu, tak těžko asi budu pro zákaz zbraní a těžko budu pro omezování sám sebe, protože když chodím příle na silnici už 20 let a mám i dvě legálně držené zbraně, takže už bylo dobré, aby nějaké RNM přestala hát, aby přestali muž lidi věřit těm podvodníkům, jako aby ten pan VK už konečně přišel teda tváří v tvář se představit a se mnou argumentovat naživo. Když je tak silný v kramflecích a myslí si, že má pravdu, tak ať přijde a diskutuje se mnou. Ale ten srab samozřejmě nepřijde. Protože kdyby tady diskutoval se mnou, tak mu všechno vyvrátím. Jo? A za Aeronetu se sesype jako to, že nějaký domeček z karet. Takhle si to řekněme. Protože já nemám rád chlapy, který pomlouvají za zádama a nejsou schopní se mi postavit do přímého předpisu. Ale ani nevíš, kdo to je. Ani nevíme, kdo to je. Ale já taky nevím. Spoustu voličů nebo spoustu občanů neznám to. Ale když mě to pomlouvá, tak by byl dobrý jako chlap chlapovi a opakovaně, a ještě si hraje na nějaký médium, ať přijde a slušností je se představit a ať si to vyargumentuje přím přenosu. Já můžu tady po desátý, už to tady nabízím. Já vidíte, že sebevědomí mám na to, se tomu pánovi postavit, protože vím, že mám pravdu. A proč on nechce? No protože samozřejmě, že já nemá pravdu, co by tady přede mnou říkal. No to znamená jednostranně něco psát na internet, kdy mu nemůžeme přímo oponovat. To umí každý srabík. Schovávat se tamhle za internet a nadávat. Tak ať přijde a postaví se mě přímo do diskuze. Jo, jako, a to víte, že nepřijde. No protože by se všechno sesypalo jako z karet, jako tyhle on to, ty mysli. On to odůvodňoval tím, že na svobodném rádiu, které proti němu útočí, tak nebude chodit, ale ono tak to je jiné. Tak já ho vyzvu, tak můžeme jinak. Udělejme online chat na mým Facebooku klidně, jo, na mým Facebooku, online chat pro diváky. To musí být osobně. Prosím, teď je to osobně. Online chat, jako online jako přenos na mým Facebooku. Já se postavím vedle pana VK, konečně budeme vědět, to je, ty to můžeš třeba moderovat, nebo ať to moderuje někdo jiný. A může to být jiné. Ať to moderuje klidně cvičená opička. Ano. Jo, já moderátora k tomu ani nepotřebuji, abych se pana VK zeptal na ty jeho lži a mýmysly. Ten moderátor je tady zbytečný. Ať to vysvětlí. Jako jo, takže můžeme být všude jinde, ale on takhle nějaký anonym bude mít tisíce výmluv, proč samozřejmě přijde, protože lže. A já bych mu to řekl do očí a vyargumentoval bych mu. Ale zpátky k té novele, protože vidíte, že na rozdíl od tady nějakého anonymního pána, já, když někdo máte takovýhle, když mě to řekne, abych něco vysvětlil, tak vidíte, vážení posluchači, že já přijdu a vysvětlím vám to, protože vím a všichni mě vidíte, znáte, takže já se za svoje názory nestydím a vždycky vám to rád tady vysvětlím. Tak proč to nepřijde vysvětlit někdo, kdo pomlouvá? Jak osobně, jako když je takovej. Ale zpátky tý domobraně. Tak, a teďka my naopak trváme na tom, jako SPD, protože to není návrh SPD, to už jsem tady doufám vysvětlil, tak všichni ví, a my jsme jasně včera zveřejnili stanovisko, že my teďka budeme sledovat vývoj toho návrhu zákona, až bude ve sněmovně. Protože se pod ním podepsali zástupci X stran, X, jo, včetně KSČM a hnutí, ano, takhle. Za KSČM vím, to byl Zdeněk Ondráček. Ano, takže my samozřejmě v prvním čtení se podíváme, co tam je, podíváme se, jaké budou v druhém čtení, projdou pozměňovací návrhy. Ale to, co už vám teďka říkám na rovinu, je, že kdyby tam byl jakýkoliv zákaz domobrany, tak hnutí SPD a naši poslanecký klub to nepodpoří. Jako jeden muž. No jasně, no takže tím pádem už to můžeme ukončit tu debatu, protože to platí, protože my nikdy nebudeme proti domobraně. Ale proti tomu, co já vždycky budu, je, a to si tady zase neplatím, a to vám taky řeknu na rovinu. Já rozhodně souhlasím s tím, aby tady běhaly nějaký úplně neregistrované bojůvky, nějaká neregistrovaná gerila. Protože pak ten zákon musí platit pro všechny. To znamená, aby tady nějaký muslimové si tady ozbrojili se a běhali nám tady Antifa jako jo, a další. No tak to po mně prosím vás nechtějte. Tady to, co jediné, co my žádáme, je, a to, jestli jsem správně informován, to ten zákon ani nerozporuje, ani nějak neomezuje, ani nedělá problémy. Každý, kdo chce dělat branný spolek, ať se klidně registruje jako spolek. Jako náš střelecký klub je taky vlastně spolek, že jo? Jo, jako Sokol je spolek, jako Scout je spolek, jo.
ať se registrují jenom, ať je přehled, kdo co to, mají zbrojní průkazy, ať si pak běhají, kde chtějí, ať si tamhle trénují obranou výchovu, ať se organizují, ať si chodí maskáčích. My taky na sebe máme střelecký oděv, no tak to přeci není rozdíl, jestli máte maskáč nebo střelecký oděv, ať se každý oblíká, chce. Já sílím na ty holuby, to je ta disciplína trap, že jo, mě trénuje olympijský vítěz v disciplíně trap z Pekingu David Kostelecký, ten nás taky podporuje. Tak jako říkám na rovinu, jenom blázen, já taky občas zaznamenávám nějaký uvozovká sluníčka, říkají, takhle tady střílíte a tohle, a teď je to olympijský sport, teď to jako, co je na tom špatného, dokonce v České republice i třeba co týče co malorážky, co týče vzduchovky, teď máme olympijský medailisti, my jsme v tom vele úspěšná země a já se naopak ptám, co to je za blázni, že to chtějí zakazovat, že jo, to je přesně naopak, takže tady na tom vidíte, že my jsme naopak proto. Takže a celý organizujou a dělají klidně. Můžeme tomu říkat domobrana nebo branný spolky. Jo, já si myslím, že třeba říkat tomu branný spolek, že je to třeba takový, že ta domobrana, oni to schválně ocejchoval ten Hamáček. Jo, jako kdyby to bylo něco negativního. Právě jako kdyby to byly nějaký nelegální bojůvky. Ano, a to musíme důrazně přeci odmítnout. My musíme, že to není pravda. To jsou branný spolky, kde vlastenci, kteří chtějí si prostě nějak jakoby si hrát na vojáky v úvozovkách, teď to prosím vás neberte nějak osobně. Jo, já mám domobranu rád a mezi voliči SPD máme řadu voličů, kteří se takhle braně rádi združují a protože mají vlastenecký chtění a mají vlaječky na těch maskáčích a jdou si, jo, a takhle. A je proč to, ne? Je to vlastně hobby, je to vlastně koníček, jo. Takže to my rodiče podporujeme. Takže doufám, že jsem to tady vysvětlil, ale to, co myslím, nikdo z nás nechceme, aby se tady někdo ozbrojoval, jako to bylo třeba, já nevím, tady po druhé světové válce, jak tady běhali různý ještě tady ozbrojení skupiny, nějaký polovojenský tady v pohraničí a tady vyvražďovali český tady. To byli banderovci. No, třeba banderovci a podobně, takže to prostě nechceme nikdo. Jo, a navíc jo, takže ten zákon by měl zakazovat právě ty paramilitární organizace. No ale to jsou zrovna aláty banderovci. To jsou aláty banderovci nebo ty islámský různý. Policie šaria taky. No a nebo šaria a tak dále. To znamená, no prostě kdokoliv. Prostě to, co s čím nesouhlasíme, je, takže to nepleťme to do toho a zatím si stojím, to mi můžete říkat, co, aby se bez jakékoliv registrace nebo bez toho, že mají třeba nějaký branný spolek, jo, tak aby si tady běhal někdo prostě po ulicích s nějakýma zbraněma a nevěděli jsme vůbec, co to je. To, přesně, jo, souhlas. Jo, to se děje přesně v Německu, Berlíně. No. To nám tady potvrdil Zdeněk Chytras, očitý svědek, no, že tam o Silvestra běhali muslimové a černoši se samopalama. No jasně. Jo, jo, běžně. No ale zároveň znova zdůrazňuji jedním dechem, jestli si chce někdo dělat spolek domobrany nebo branný spolek, tak ať se mu to umožní, jako bez problémů, ať se jenom registrují někde, nevím u koho, jako to spolek je registrovaný ministerstvem vnitra, jako každý spolek. Ministerstvem vnitra, ať tam nahlásí obsah své činnosti, jo, budou mít prostě seznam členů, že mají prostě všichni zbrojní průkazy legální a není přeci žádný problém. Ale oni tam právě v těch domobranách jsou lidi, kteří ani nemají zbrojní průkazy, ani nesvičí se zbraněmi. Nesim. Oni jsou tam jenom proto, aby si třeba utužovali taktické nějaké znalosti. A zkrátka, ty si to řekl, je to koníček. Ano, je to ano. Koníček, takže tam nemusí být v těchto volcích, třeba domobranách, všichni, kteří mají zbrojní průkazy. No, tam nemusí. A dokonce ani pro střílení nemusíte mít zbrojní průkaz v České republice. Že když jste na střelnici, tak nemusíte mít dokonce ani zbrojní průkaz. Jo. No takže, a to ještě další věc, promiň. Totiž proč ten zákon je důležitý? Ano. Já tady mám informace z jedné střelnice zatím, jo. Že tam se mohutně chodí učit střílet a trénovat Arabové, muslimové. To je tady ze severní Čech? A to je známá informace, ale to už asi 5 let zpátky. Když já jsem se to dověděl teď, že tam chodí fotografie všude. Že tam chodí hodně lidí právě. Ano. Ano. A tito lidé tam můžou kdykoliv střílet, pak si seženou ilegálně zbraně. Ano. A máme tady skupinu, kterou nikdo neví, můžou střílet, co chce. A tenhle ten zákon je umožňuje stíhat. Tak a dokonce na těch fotografiích, si pamatuju, to nebylo jenom právě z pistole, nebo to, ale tam byly nějaký poloautomatický zbraně, byly vypadat, že jo? Jako samopal to byl. Samopal to vypadalo. No, a protože je to silnice, tak nepotřebují zbrojní průkaz. Přesně tak. Ten majitel silnice jim to umožňoval tam trénovat. No, protože by to zaplatili. A samozřejmě tohle to je teda vysoce nebezpečný. Ano. Z tohoto pohledu, když jsou to dokonce nějací cizinci, o kterých nevíme, kdo tady jsou. Teď si vemte, že tady budou se tady volně, to už víme, že se pohybují tady volně ti migranti z islámských zemí, tak to ostatně Německo říká, dokonce počet, stoupl ten počet, tuším, za loňský rok to bylo asi 4,5 tisíce, a který zadrželi Němci. Němci zadrželi na své straně jenom ti, co pronikli a který vůbec podchytili. Ano. Což si vemte, že to v průměru to vychází více než 10 osob denně nelegálních, jo, jako z muslimských zemí a z
toho Blízkého východu nebo Afriky. Který přicházeli od nás k Němcům. Ano, ano, od nás a chytli je Němci. Znamená, oni zdaleka nechytnou všechny. Ještě. Ano, ano. Hamáček tvrdí, že tady žádní nejsou. A teď si vemte, že ty lidi si tady zaplatí na střelnici prostě výcvik, výcvik střelby. Ten se jich nezeptá, majitel silnice, máte povolení pobytu nebo ne. Tam nepotřebuje zbrojní průkaz, takže on je v podstatě legální, legálně jim to umožňuje. Taky nic mu neukládá si, aby byl policie a kontroloval jim povolení pobytu. No a oni pak jdou dál a už ví, jak střílet a všechno. Takže jen tak mimochodem, takže znova myslím, že jsme se shodli na tom. Žádnou domobranu my zakazovat nebudeme, naopak přesně, naopak. Ale to, co my nechceme, je, aby tady byly nějaké prostě neregistrované bojůvky. A naopak ten, kdo chce se věnovat branné činnosti, tak naopak mu to umožněme, naopak mu usnadněme ty podmínky a naopak mu nastavme přesně ten stav, aby se prostě registroval jenom, jo, ať si to dělají prostě všechno a je to, myslím, úplně pořádku. Ostatně, mimochodem, já jsem dokonce v rámci té špinavé kampaně a la Aeronet, mi dokonce někteří nastrčení lidé mi psali, ale teď my chceme, aby se lidi mohli bránit doma prostě proti tomu. No tak to už je úplně směšný argument, protože přeci hnutí SPD navrhlo zákon a už leží rok ve sněmovně. Můj dům, můj hrad. Právě posouváme institut nutné obrany. Dneska se musíte rozmýšlet, když vás někdo v noci přepadne doma, jestli budete dělat přiměřenou ochranu nebo ne. Jak to máte rozespalej, rozpoznat, jak rozpoznáte, že ten proti vám možná nemá zbraně, ale je to mistr světa v karate. No tak prostě, takže vás přizabije ještě víc než tou zbraní, že jo, jako nějakým nožem. Takže samozřejmě to posouváme, že v okamžiku, kdy by ten násilník nebo prostě ten kriminálník překonal jakoukoliv překážku, okno vypáčil, dveře, zámek, tak samozřejmě, tak vy budete vždycky v právu. Jo, ano. Jo, vy budete v právu. A leží to tam a nic. No už to tam leží rok, takže jenom já to říkám z toho důvodu, že i tenhle ten argument, který tady šíří asi Aeroneta nebo někdo, je už sám o sobě lživej, protože naopak to je náš zákon, který tam leží rok. Náš a ostatní strany nám ho blokujou. No, takže já nechápu, jak můžeme jak podle Aeronetu můžeme navrhovat něco proti tomu teďka, jako tady víte, jaká je to lež celý. Když my černý na bílým tam ten náš zákon už dávno leží, který naopak je v souladu s tím, co já říkám. Že? Ale on tam doslova řekl, a to mi poslali naši posluchači, já to neposlouchám, ale to jim poslali, on tam vyloženě řekl. A to si pamatuju, protože jsem to poslouchal dvakrát, když mi to poslali ten úsek posluchači jako vyseknutý. Nevěřte těm politikům, kteří říkají, že tento zákon není proti domobraně. Lžou. No, tak já na to odpovídám znova jenom můžu říct. Nějaký pane VK anonymní, přijďte se konečně představit a pojďme do přínosu si vyargumentovat, aby už jsme jednou provždy vyřešili ty vaše lži a nesmysly. A dokud nepřijdete prostě face, tvář v tvář, normálně do debaty, jako já chodím běžně do televizních debat přímém přenosu, nebo tak běžně ne, protože jsme cenzurovaní, ale občas mě tam pozvou, tak samozřejmě taky se nebojím se postavit ani Babišovi, ani prostě tady špičkovým českým politikům jiným se, prostě já přímém přenosu se jim postavím a argumentuju. Tak přijďte taky, jako přijďte argumentovat se mnou. Do té doby nemá smysl na nějaký anonymy reagovat, protože ten, kdo nedokáže si to vyargumentovat proti mně, tak mě přestane pomlouvat. Jenomže on nepřestane, protože pravděpodobně je to zaplacený. No, takže to je pořád okolo. Já se spíš divím, že tomu člověku, že těm pomluvám vůči SPD ze strany tohleto Aeronetu vůbec někdo může věřit. Protože tak, když tady posluchači Svobodného rádia opakovaně ví, že tohleto pána, možná, že je to ženská, kdo ví, tak... Podle hlasu, co vysílá na tom, tak to je pán, já jsem no, chtěl. No, Bůh ví, jak to je, že jo, všechno, že já už ani nevím. Ale v každém případě. Vždyť může přijít a vysvětlit se o tváří tvář. Přesně jestli se tak. Nebojí, a jestli si myslí, že má pravdu. Ale to by ztratil právě tu svou anonymitu, na kterou on si zakládá. Dobře, běžme. Ne, to není anonymita, protože anonymní lhář. No tak co, tak jako na čem si zakládá? No tak buď ať přestane pomlouvat a říká pravdu, ale si pomlouvá, tak ho znova vyzývám. Přijďte si popovídat přímo se mnou a pojďme to tady posluchačům říct, to má pravdu. A já, protože si věřím, tak tady opakovaně ho vyzývám, protože vím, že pravdu mám, že v té sněmovně jsem a vím, co tam projednáváme. Jo, takže já se tady nemusím dohadovat s někým, to, že jo, aby úplně úsměvný je, když nějaký nastrčení tamhle z toho Aeronetu mi pak někde píšou, jako jo, ale ono je to jinak. Tak oni tam nejsou, oni u těch jednání nejsou a mě, který u všeho tam jsem a všechno tam vidím, jak se to projedná, říkají, takže já jako, tak kdo má mít jiný pravdu, že já tady tam jsem, že jo, tak to vůbec nechápu, jaký zdroje mají oni, když na těch interních jednání ani nikdo není jiný než zástupce, co za každou stranu jeden jenom, že jo, tak jako z čeho je jejich zdroj teda. No. To se, takže to myslím, tam že je, už to můžeme dáme, ukončit. Jdeme na jiný problém. V prosinci bylo setkání v Bruselu, myslím, že to bylo v Bruselu, byli to ministři vnitra, náš Alhamajda tam nejel, poslal tam svého náměstka
Kulhánka a údajně tam pan Kulhánek měl podepsat, že souhlasí s Česká republika jako ústy ministra vnitra, zastoupení za toho náměstka, s přerozdělováním migrantů, to znamená oprášení Dublinu 4 a kvót. Ptal jsem se na to, říkal nám tady Zdeněk Chytrů, že se na to zajímal v německém tisku, oficiálním, kde se psalo, že se nic nepodepisovalo. Ivan David, váš europoslanec, se ptal přímo na Evropské unii, tam zatím nedostal odpověď. Radek Koten interpeloval ministra Hamáčka, úterý by měl říct, jestli něco už došlo nebo nedošlo. Jak ty se díváš zase na tyto snahy nám sem nacpat 3% podle počtu obyvatel? To znamená, my tady máme 10 milionů lidí, 3% je 300 tisíc, jestli se nepletu. Tak, no ty snahy jsou tady permanentní a já bych to nezužoval na nějaké jednání Bruselu. Protože je to asi měsíc a půl, tak paní Šojdrová, europoslankyně KDU ČSL paní Šojdrová, v Událostech komentářích přiznala, ale ona to přiznala záměrně, protože ona se tím chlubí, ona je spokojená, že vlastně vláda za loňský rok vzala, vláda Andreje Babiše z ČSSD a KSČM, hnutí ANO, KSČM, ČSSD, vzala oficiálně, ona řekla přesně to číslo, je to asi 170 nebo 160 to bylo, muslimských migrantů a říkala, že to je Afghánistán, Sýrie a ještě jedna země to byla, nevím, jestli Pákistán to byl. Takže tam přímo přiznala. To znamená, tady, a teď to ještě potvrdila, tu samou informaci, ta ředitelka té neziskové organizace, myslím, že se jmenuje ta nezisková organizace Multikulturní centrum Praha, to je ta, jak tady právě sosá ty dotace na přijímání migrantů už asi od roku 2010, přestože zároveň tvrdí, že tady žádný nejsou. Nejsou, ano. A mimochodem, tam dělal právníka pro to Multikulturní centrum Praha, pro tuhletu neziskovku, dělala právě starosta Prahy 1 Čižinský, který byl včera odvolán. Ano. Tak, a to je taková bandička, tahleta rodinka, protože oni vlastně sosají peníze z neziskovek, který podporují migraci, a pak se nedivte, že za tu migraci KDU ČSL ve sněmovně horuje, že jsou tam přisátý na ty penězovody. A o tom by byl mimochodem zajímavý článek na Parlamentních listech, který všechny tyhle jejich napojení a dokonce i s uvedením financí těch desítek milionů, co tyhle ty neziskovky, kde jsou napojená ten Čižinský se svojí manželkou a přímo prokazatelně jsou tam buď ve správní radě, nebo právníka dělají v jedný, jo, a takhle, přestože starostou Prahy 1. A jeho brácha je vlastně na magistrátu a starostou Prahy 7 a poslancem za KDU ČSL, tak vlastně jenom ale zpátky k té věci. Takže to je taková, jako, že přesně víme, proč to dělají, jo, takže my jim to samozřejmě musíme zabránit tím, že přijdeme k volbám. Ale chtěl jsem říct jednu věc, že tam to přiznala paní Šojdrová, ta ředitelka týhletý neziskovky to přiznala taky. V rozhovoru asi minulý týden to bylo, tuším, že mi to vyskočilo v monitoringu. Že vlastně ta vláda Andrej Babiše z ČSSD a KSČM bere ty migranty. Ona jim dává normálně legální pobyty. To jsou ti, co dostali pobyt. To znamená, je to, co já se vám tady snažím celou dobu vysvětlit, že Andrej Babiš lže, jako když tiskne z ČSSD a z KSČM, kdy říká, že on je proti kvótám. Jenže to je to slovíčkaření, který jsem tady stokrát už snažil vysvětlit. Jsem občas i v televizi se mi to podaří říct. Kdy on řekne, kvóty nesouhlasím, ale aby vyšel vstříc Evropské unii, aby mohl sosat dál dotace a aby se nerozlobil, tak mimo kvóty bere ty muslimský azylanty. Pozor. Potichoučku, polehoučku, bez nějaký publika. Přesně, no. Takže to je jenom slovíčkaření z jeho strany, on je mistr slovíčkaření, kdy on řekne, já jsem proti povinným kvótám a lidi dostávají dojem, že vlastně se migranti neberou. A on to přitom za zády obchází tím, že mimo povinný kvóty dává tyhle ty povolení ty pobytu v České republice. No jako a přijímá dokonce ty muslimský migranty. Tak ale teďka tam je ještě jedna důležitá věc. Už od roku 2015 je přijatý zákon, že migranti, kteří dostanou u nás ten azylový pas anebo přechodný pobyt, tak mají nárok na souhrn všech sociálních dávek ve výši, tam bylo tam napsáno doslova, minimálně 21 tisíc korun na osobu a měsíc. Tak to srovnejme třeba s námi, s důchodci, kteří jsme pracovali pro tuto zemi celý život přes 40 let a máme polovinu, nebo většina z nich má polovinu.
No, to je přesně ono, jo, protože podle českých zákonů, já si za to nejsem odborník, ale tohle si pamatuju jako velmi dobře, v okamžiku, kdy dostanete skutečně tady azyl, tak v podstatě máte tady stejný podmínky, dokonce můžete i pracovat. V podstatě až na volební právo máte v podstatě plus minus stejný podmínky jako český občan a ještě zvýhodněný, protože ještě máte různý sedava, různý další, ještě tu máte sociální podporu. Já za sebe říkám, že je to pro nás úplně nepřijatelný, že my kdybychom byli součástí vlády, tak to zrušíme. A já musím říct, že my nechceme brát žádného muslimského migranta. A co nám je nezlobí, je tady bohatá Saúdská Arábie, je tady bohatý Kuwait. Jako ať země, ať z nás SPD nikdo vola dělat nebude prostě. Jo, my tady máme tolik našich chudých a potřebných lidí a tady jsou prostě, a to je normální džihad prostě, tohle to není normální, jo. Jo. A se divím, že to prostě ty takzvaní sluníčkáři nevidí. Ale ještě teda komičtější v vozovkách, jestli jste zaznamenali minulý týden v médiích, to bylo to, jak se mluvilo o těch sirotcích v tom Řecku. Tak, já ale bych to se na to byl zeptal. Moment, ale to zaznamenali jste to? No, no. Kdy, já nechci mluvit o tom, že se teda odhalilo, to ještě není ta pointa, který jsem se teda fakt musel už zasmát, jo. Protože my jako SPD říkáme od začátku, žádný sirotky nebrat ani jednoho a jsem rád, že tu naši retoriku už přebrali Andrej Babiš, jo, hnedka potom, jo, ale už loni. Ale chtěl jsem jenom říct, že nejenom, že se provalilo, že to nejsou žádný dětský sirotci, ale že jsou to v uvozovkách sirotci těsně před dovršením plnoletosti. A to vyšlo z řecké vlády. Ano, ale počkejte, to ještě není ta pointa. Zaznamenali jste, co na to řekla Šojdrová? Šojdrová řekla, jako jo, no tak je vezmeme, jako jo, že to takhle ne, a vezmeme je teda s celýma rodinama, když je problém zít. Tak jak to můžou být sirotci, když mají celý rodiny? No tak, to jsem teda zít. Ona řekla celý a říkala s rodinama. S rodinami, ano. Takže ano. Ona vlastně jako přiznala, jako, že jak, tak sirotek logicky nemá rodinu, že jo? Jo? Takže jak je to jeden, omlouvám se, že se tomu směju, ale to už je takovej podvod, prosím vás. Mně není k smíchu opravdovej sirotek český a my říkáme, vykašleme se na nějaký tady prostě migranty z muslimských zemí, já to říkám na rovinu, teď tam mají tolik muslimských zemí, je bohatší než Česká republika. Mnohem. A je to i třeba, jo, nebo podobně bohatých, a je to i Malajzie, jo, jako jo, je to prostě, je to Saúdská Arábie, je to prostě Bahrajn, je to prostě Katar, je to prostě Spojený Arabský Emiráty, prostě není to pravda, je to jeden velký džihad prostě a my to jako SPD jediný to pojmenováváme. A, takže říkáme ne, ale jak ona ta Šojdrová, ta KDU ČSL přiznala, tak je veme s rodinami. Tak jak to teda může být s tím pádem sirotek, že jo? Takže, no, já vám řeknu, že u nich se tak zaplítají do těch lží. A já znova říkám, milí přátelé, jedinou odpovědí budou říjnové krajské volby. Pojďme k volbám, bude nízká volební účast, protože jsou to krajské volby, bude kolem 30%. Pojďme k volbám a ukažme lidem, že prostě nám to není lhostejný. Tady nejde o to, o krajskou politiku, o tu jde taky samozřejmě, ale jde o signál i na celostátní úrovni. Takže jde i o to chci říct. Tak a to je další kolik otázek, se kterými jsem chtěl o tobě dneska mluvit, protože mi píší lidi, na co krajské volby, když my stejně ty krajské ty zastupitelstva a tyhle ty ani neznáme, nevidíme a jejich práce nám nic neříká. Proč jsou důležitý krajské volby? Zaprvé si řekl, je to signál vůči o rok později parlamentním volbám, ale to je to nejdůležitější. Proč je důležité jít do krajským volbám a volit SPD nebo jiné vlastenecké strany, když já jinou neznám. A co to pro toho, kterého občana v té horní dolní ten dobrý výsledek v krajských volbách znamená? Vysvětli trochu lidem, že jak je to, proč je to důležité ty krajské volby, kromě toho signálu. Tak, zase, abych to řekl popravdě, tak být na mě, tak já bych kraj upřímně řečeno zrušil. Já taky. Protože zřízení krajů bylo tenkrát ty strany ODS a ČSSD před těmi, já nevím, 15 lety asi nebo ještě před delší dobou, tak jestli si pamatujete dobře, a bylo to i takhle se Senátem, že vlastně cílem jich bylo řídit politické trafiky pro další svoje vysloužilé politiky a pro další svoje politiky. A placený. Jenom technickou, no. Oni nejdřív po 89. roce fungující kraje zrušili, ano. Rozkradli majetky těch krajských úřadů, včetně prodali budov, pak se k tomu zase vrátili za pana premiéra Grosse, to ještě nebyl Gross, to byl premiér, to byl ministr vnitra, a znova se dávaly miliardy korun na vybudování struktur všech krajů, které předtím zrušili. Tak to jsem jenom chtěl říct, že to udělala ČSSD s ODS.
Takže já si právě myslím, že by v České republice úplně stačilo takzvané zemské řízení. Jo, prostě máme tady českou zemi, máme tady moravskou a máme tady slezskou. Ano. A já myslím, že by to úplně stačilo. Je to zbytečně drahej, je to zbytečně, teďka současný kraje jsou zbytečně nabubřelej, drahej aparát. Notabene jsou i velký problémy se spádovostí, kdy jsou ty kraje jsou vybudovaný nepřirozeně. Podívejme se na kraj Vysočina, kdy prostě Dačice byly vždycky tradičně Morava, oni si to udělali o český kraj. Ta spádovost je opravdu velký problém i v těch oblastech, takže to dělá i mnoho dalších problémů. Takže jenom ale tak ty kraje už dneska existují, evidentně se nezruší ještě dlouhou dobu, to bychom museli být ve vládě. A v každém případě, takže za prvé, já jako celostátně vnímám, a to už si řekl, je zcela klíčový v těch krajích uspět, protože já už jsem zažil už sněmovní volby dvoje. A ono totiž jde už potom úplně v té atmosféře, potom už jdou volby do poslanecké sněmovny. Takže tady je potřeba právě uspět v co nejvíc krajích. Tak my jsme už rok po založení SPD z 13 krajů uspěli v 10. No, já vím. Takže my jsme jako uspěli a máme krajské zastupitele. Ve středočeském kraji tam to bylo nějaký pofiderní. No, tam to bylo asi o 100 hlasů, nám to uteklo, ale jinak z 13, 10 jsme uspěli a to bylo SPD rok existovalo. Takže nám se ty volby opravdu před těma 3,5 rokama, vzhledem k tomu, že jsme byli nově vzniklé hnutí, jako velmi povedli a velmi to jako šokovalo tenkrát média, který si přáli náš neúspěch, takže pojďme do toho znova. Takže je to velmi mimořádně důležitý signál pro ty sněmovní volby. Jo? A je to hlavně velmi důležitý signál pro všechny strany ve sněmovně, aby znovu ještě i ty strany, co třeba nemají nebo nesouhlasí s našimi programovými body, tak v případě, že zase uspěje SPD, a doufám, že uspějeme a předpokládám, že uspějeme, když naši voliči všichni přijdou, tak zase budou víc jakoby kooperativní pro prosazování našeho programu potom ve sněmovně. Protože ví, že musí, když to lidi chtějí, jinak oni přijdou o hlasy. Takže má to i další synergii i pro náš program velice důležitou. Jinak když se vrátím k těm kompetencím kraje, no tak je to důležitý, protože kraje vlastní nemocnice a kraje jsou i zřizovateli třeba středních škol. Jo? A kraje také obospadořují komunikace. Přesně tak, jo, to je velice. Jo, jako, a komunikace druhé a třetí třídy. Ano. To znamená, třetí třídy ne, první a druhé. Jo, první a druhé třídy, máš pravdu, první, třetí už jsou obce. No. To znamená, komunikace druhé a třetí třídy. Mimochodem, většina peněz, které protýká krajem, tak jde na školství. A pak ještě většina peněz jsou, nebo ty největší díl peněz jsou platy učitelů a platy těch škol právě a vlastně ty náklady na školy a pak jsou to fondy EU. Jo, jako, takže v podstatě je to ten průtokový ohřívač, proto právě říkám, že ty kraje nejsou vůbec potřeba, jako jo, protože to dokáže bez problému zajistit státní aparát tohleto. Jo. Ale třeba ty nemocnice, to si myslím, že je velice důležitý, protože hnutí SPD vždycky dbá na to, aby ten pracující občan, aby ten občan, co prostě není boháč, tak aby měl dostupnou zdravotní péči. Jo, jako to je přesně rozpor s programem, když je ve vedení ODS, si všimněte, nebo když je ve vedení tak hnutí, ano, je takový taky, jak víme na té krajské úrovni, že jsou to vesměs takový biznesmeni, podnikatelé, který moc na ty normální lidi nemyslí. A tady je právě hrozně důležitý, aby v těch krajích byli zástupci SPD, protože my vždycky myslíme na tu dostupnou péči i pro toho chudšího důchodce, i pro toho opravdu normálního pracujícího člověka, který nevydělává statisíce. Co se týče školství, tak víme, jakýmu vymývání mozku dochází dneska na středních školách. A právě protože před těma 3 rokama my jsme uspěli všude těsně přes 5%. To znamená, máme třeba 2 zastupitele, 4 někde v dalším kraji. Takže ten vliv tam není. Ale samozřejmě dneska už jsme se posunuli, že jo? Takže já předpokládám, že ten úspěch bude mnohem větší a bude mnohem větší. Protože... A měl by být, já řeknu potom ještě... No tak dneska má SPD 18 krajských zastupitelů celkem, pouze. Jo? A tenkrát jsme kandidovali v koalici s SPOZ, tenkrát, to už dneska nebude, že jo, a dohromady máme 34 krajských zastupitelů. To znamená, dneska je úplně jasné, že bychom měli mít mezi 50, více než 50 krajských zastupitelů určitě po celé republice. Ten vliv by měl tím pádem stoupnout, to znamená i na to střední školství. My samozřejmě zamezíme tomu, aby tam se producírovali, pakliže uspějeme, dostaneme mandáty hlasů, tak chceme být součástí krajské koalice samozřejmě a zarazíme jakýkoliv takovýto ideologický působení politických neziskovek na středních školách, který právě i vašim dětem tam potom vymývají ty mozky. Takhle, kdyby tam byla tahle ta neziskovka, ale oni zároveň brání ty ředitelé škol, protože ty kraje mají vesměs sluníčkářský vedení dneska, tak brání tomu oponentnímu názoru.
Přesně, jo? Tak. To znamená, dobře, tak když tam mají nějakou proimigrační ziskovku, tak by měli umožnit třeba zástupcům SPD nebo těm, třeba sociologovi Hamplovi nebo několik, nebo spoustu dalším lidem, který prostě jsou erudovaní, taky vystoupit přednáškou, aby ti studenti měli teda protinázor. Ano, jenže dneska oni brání tomu protinázoru. Přesně, ty tam nesmějí. Jo, takže probrali jsme střední školy, probrali jsme nemocnice a teďka silnice. No tak se podívejte, jaký je stav hlavně silnic druhé třídy a nechci říct ještě, a samozřejmě ty je třetí třídy, ale to se netýká krajský pravomoc. Takhle třeba silnice druhé třídy, ale i první třídy, tak první třídy většinou se snaží být opravený, ale taky to někde vypadá různě. Ale tam je, to mi opravím, že ti skáču do řeči, já to nedělám rád. Ale nejdůležitější věc tam je, že silnice první třídy procházejí i většími městy. A to město nemá podle zákona právo s tou silnicí ji ani opravit nebo cokoliv. Je to kraj. A záleží na tom kraji, jak se k těm určitým obcím a městům postaví. Mám tady konkrétní případ, že kraj pod vedením ANO, Středočeský kraj pod vedením paní Jermanové, tak ten zásadně odmítá názor středočeských velkých měst, aby se vytěsnila kamionová doprava z jejich středu. Ano. A to město nemá právo, nemá páky na to, aby to udělali, protože to silnice je první nebo druhé třídy, ano, tedy kraje. A tím, že by v tom zastupitelstvu, to teď mluvím o Středočeském kraji, bylo víc poslanců SPD, kteří vždycky budou... Zastupitelů, vždycky budou na straně lidí, tak proto jsou ty krajské volby z mého pohledu důležité. Určitě, takže je to oprava silnic, protože ten kraj může nasměrovat i peníze na další věci a my chceme, aby to bylo nasměrovaný k lidem. No a samozřejmě, takže to jsou asi takový ty hlavní zásadní oblasti, kde prostě je důležitý v tom vedení toho kraje být. Samozřejmě je tam i spoustu dalších oblastí, ať je to podpora cestovního ruchu, aby prostě jezdilo víc turistů, lidi měli lepší práci. Jo, jako je tam spoustu ještě dalších jako oblastí. Je to třeba doprava v kraji, pozor, to taky spadá pod kraje. Ano. Takže třeba integrovaná třeba autobusová doprava. Teď si vemte, že ten kraj má spoustu malých obcí. Občani si často stěžují, že jim tam ruší spoje a tohle to taky spadá pod kraj. Ano, přesně tak. Jo, jako je to i vlaková doprava. Ano. Pozor, i vlaková doprava, ty spoje a takhle. Takže ty krajské volby má svůj smysl a má smysl, když tam budou strany jako SPD, který myslí na toho normálního, obyčejného, pracujícího člověka, nebo na toho seniora, invalidního důchodce, který prostě nemá na to si volat taxíka a prostě chce mít dostupnou zdravotní péči, když se vám něco v noci stane a ať opravdu se o vás někdo postará prostě. Takže tohle to jsou všechno věci, které ten kraj obospodařuje, proto vidíte, že je důležitý tam mít svoje správné zástupce, kteří prostě jsou sociálně citliví a hlavně zabrání zlodějnám a rozkrádání nějakým kamarádičkům. Jo, takže jsme si, že se děje. Takhle, mohl bych těch krajských kompetencí pokračovat ještě dál, ne, ale já myslím, že jsem jako vysvětlil, samozřejmě jsou to i ty věci, že třeba prostě nelze třeba to, aby kraj třeba toleroval, to taky může kraj ovlivnit, aby třeba toleroval nějaké migrační zařízení na území kraje, dále taky, aby třeba zabránil, aby se třeba skupovala půda třeba, že jo, jako na, byť to často patří městům obcům, ale tam je nějaký doporučující stanovisko se dává, tak to vím, může i o tohle to se zasazovat, aby k těmhle těm excesům nedocházelo třeba nějakými muslimy, že jo, a takhle. A zase konkrétní případ, tady na Kladně, no, vlastní kraj, tři budovy, ze kterých jedna už je ubytovna, jsou tam muslimové a černoši. Jo, a město, když jsem se ptal bývalého primátora, který je v zastupitelstvu, tak on říkal, ale to není městský majetek, my s ním nemáme právo nic dělat. Takže to je zase na kraji. A tady jsme teda od toho u té důležitosti krajských voleb. A já se ani nedivím, protože když si vemte, že ve zastupitelstvu Středočeského kraje se to hemží stanem, hnutím ANO a TOP 09 a těmito stranami ODS, no tak co taky od toho chcete, že jo? Přesně, jako tak. Takže tady proto je hrozně důležitý, aby tam bylo SPD, protože ty naši zastupitelé nebudou mlčet a samozřejmě už na to upozorní a díky ním se taky třeba občané můžou se tam domáhat svých práv. No je líp, když přijdou na zastupitelstvo a naši zastupitelé k tomu za podpory prostě promluví a budou aktivně pracovat. Takže já myslím, že jsme tady to krajské zastupitelstvo probrali víc než podrobně a myslím, že si všichni uvědomujeme, byť to tak nevypadá pro laika,
Že ale jsou to důležité, samozřejmě důležitý, ty nejdůležitější volby jsou sněmovní. Ano, jistě. To bez sporu, to je, protože sněmovna ovlivňuje úplně všechno. Ano, ano. Ale ty krajský vůbec nejsou, jako, nejsou marginální ve skutečnosti pro náš program a pro našeho voliče. Teď by mě poslední ten okruh otázek, který jsem před tebe připravil. Jak se staví SPD k tanečkům kolem volby nové ombudsmana nebo ombudsmanky? Paní Válková dopadla tak, jak dopadla, ale já mám jinou otázku. Paní Válková je zároveň rada, předsedkyně rady vlády pro lidská práva. Není na místě, aby ženská, která řekne, profesorka práva, která řekne, že v době, když psala odborné práce a podepisoval to Urválek, tak ona nevěděla, o koho se jedná. Tak, má bydliště v Pasově. Tak, my víme, že paní Válková žila v emigraci, že jo, v západní Německu taky. A furt tam má bydliště. Tak, ale já jsem jenom chtěl říct jednu věc. Tak, já musím říct, že ta obhajoba v úzovkách paní Válkové v tom smyslu, že nevěděla, kdo je to pan Urválek, když s ním podepisuje články, a do roku 89 podle mých informací každý právník a každý člověk, který se pohyboval v právním světě, a potvrdil mi to i Mirek Soukup, právě se mě na to ptal teďka v televizi Barandov, že jo, teďka jak běží duel, tak i on to tam potvrdil. Každý znal jméno Urválek. A ona se s ním byla pod ním, je s ním podepsaná prostě pod článkama. Já považuji to za zcela nepřijatelnou obhajobu v úvozovkách paní profesorky Válkové. Já za nás říkám, že pro nás je to byl od začátku paní profesorka Válková, dneska už není aktuální, protože ona už nebude kandidovat na ombudsmana. Ale je stále předsedkyní. K tomu se dostanu. Ale paní profesorka poslankyně Válková otevřeně řekla, že podporuje Istanbulskou úmluvu. Ano, to je ona důvod. Teď důvodu je u ní víc. Já vím, podporuje pozitivní diskriminaci. Já vzpomínám nejvystoupení, to tuším v listopadu ve sněmovně, kdy překvapila, opravdu překvapila nás, že my jsme spozornili všichni v klubu ANO, protože ona, to se jednalo tam úplně o něčím jiným, ona šla na mikrofon a řekla, že podporuje gender a tyhle ty Istanbulskou úmluvu a pozitivní diskriminaci. No to jsme teda se všichni na sebe podívali s Radimem Fialou a s dalšíma, říkal jsem, a přitom to vůbec se toho netýkalo, ona už toho byla tak plná, že to chce podporovat a že chce dělat aktivistku v tomhletom. Takže skutečně jako názorově je paní profesorka Válková zcela mimo prostě program SPD, to si řekněme na rovinu. Takže u nás je to zcela jasné. Co se týče té předsedkyně Rady pro lidský práva, no tak to z toho vyplývá už náš názor. Prostě paní profesorka Válková je prostě takzvaná sluníčkářka. Ona má prostě neomarxistický názory, což tady vidíme na tom příkladech, co jsem říkal. A hlavně ona si dá prostě do Rady pro lidský práva pana Hermana. Jako jo, já to připomínám, vy už jste o tom někdy možná před pár měsíci mluvili. Ano. To mě teda překvapilo, že ona si jako člena Rady pro lidský práva dala tam jako spolupracovníka asi, jo, bývalého ministra kultury Daniela Hermana, který teda je opravdu nechválně teda, jako ten toho dokonce už nechtěli ani v KDU ČSL, jak víte. On byl lídrem na kandidátce pro Prahu, pro tyto volby, měl obhajovat mandát, přitom byl jedním z nejviditelnějších ministrů. A ani voliči už KDU ČSL už ho nezvolili do sněmovny a místo něj vykroužkovali toho Čižinskýho, no, který ale teďka se taky ukazuje už v ozovkách v pravém světle, že jo. To znamená, který jehož rodina je přisátá na ty migrační ziskovky a organizují ten milion chvílek, že jo. Ano, to znamená, to všechno víme. To znamená, takže ona si tam normálně dá jako spolupracovník, jako člena Rady pro lidský práva, jako předsedkyně Daniela Hermana, toho ministra KDU ČSL, který jezdí na ty sjezdy sudetoněmeckého landsmanšaftu a který za 600 milionů korun nechal vykoupit za státní peníze ty pozemky pod tím táborem teda, Letech. Ano. A který prostě je úplně, má nepřijatelný názory úplně. To je prostě úplně neuvěřitelný člověk. A musím říct, a vůbec prostě on normálně obhajuje prostě, jako on vlastně říkal, že by se měli ještě, on hovořil i o tom a naznačoval o těch Benešových dekretech, že to, že už je to vlastně překonaný. Že by se měli zrušit. No, to prostě takže jako
Nezlobte se na mě, ale já být vůzovka předsedou Rady pro lidský práva, k čemuž nikdy nedojde, protože já pro mě to bych radši nechal nějakým spolupracovníkům svým, protože já mám ambice trošku jiný a to jsou ambice prosadit program na celostátní úrovni, který jsem slíbil lidem. A tak přeci už já bych nikdy nemenoval jako svého spolupracovníka Daniela Hermana. To prostě, takže to jenom vlastně odpovídá vlastně těm názorům, odpovídá jejímu názorovému rozpoložení. Nicméně zase, abych byl férovej, protože je to žena, tak já zase s ní jsem spolupracoval mnohokrát, tváří v tvář, protože ona je za hnutí ANO, je určena, aby vlastně, že má na starosti tam právní věci a tohleto. Takže vlastně, když si jednám o zákoně o referendu a o dalších návrzích, tak ona je vlastně vyslána za hnutí ANO, aby jsme to spolu projednali. Takže zase musím férově říct, že to odbornice bez sporu je právní. No to nikdo nebere. Jo, takže ona se vyzná v právu, hovoří slušně, hovoří věcně, snaží se jako z těch jednání ohledně zákonů, protože my jako SPD se snažíme jednat se všemi a hnutí ANO má 78 poslanců, takže hnutí ANO nemůžete při jednání obejít, kdybyste si mysleli Ondřeji Babišovi cokoliv a já tady nejsem od toho, abych politikařil jako takzvaný demagogický blok, abych pořád jako nadával. Já myslím, že naši voliči očekávají ode mě to, že budu jednat s každým, kdo je ve sněmovně o našem programu a hledat 101 pro něj, že jo, aby něco prošlo. To znamená, a prošla nám třeba ta hmotná odpovědnost, jak víte, prošla nám digitalizace státu, že jo, v prosinci. A další zákon nám prochází, přestože jsme opozice, že jo. Takže vidíte, že když člověk nenadává, ano, je to málo, proto bychom chtěli být součástí vlády, protože pak by to byl fičák, jako jo, programovej, a to bychom chtěli. Ale to je věcí voličů. Tak, no jasně, tak teďka doufám, že to dopadne ve volbách tak, že aspoň jedna strana z toho parlamentu vypadne, třeba Topka, nebo třeba někdo jiný, nebo... Já doufám, že jich vypadne nebo víc, ČSSD, třeba. Tím pádem se přerozdělí ty hlasy na úkor těchto stran, bychom mohli dostat víc hlasů a doufám, že bychom mohli být tím jazyčkem na miscevách. Což by samozřejmě bylo vítězství a už teď nám k tomu chybělo málo. Ano. Kdyby ČSSD nebyla, prostě neměla ohebnou páteř, tak jsme tím jazyčkem na miscevách byli my. Ale pro ČSSD je to špatně a myslím, že už ti voliči vystavili vysvědčení v eurovolbách, protože 3,7 nebo 3,95, to teda pro vládní stranu teda je šílený vysvědčení. Ale já víte, já svým způsobem, samozřejmě berete to cynicky, tak já jsem vlastně za pana Hamáčka svým způsobem rád. Protože pro naše voliče a pro nás je to špatně. Ale aspoň ta ČSSD si bude pokračovat, tak doufám, že už ani nebude ve sněmovně, takže přestanou ale samozřejmě za to, škodit. Za ty dva roky ještě můžou udělat hodně škody. To je jasně, takže pravda. Berte to ode mě jakoby vtípek, nebo jako, ale říkám, že... Zpět k té obicvanci, já mám ještě další otázku. Takže paní profesorku Válkovou, jako odbornice to určitě je, ale programově jsme úplně jinde a jak říkám... Takže kdyby došlo k hlasování ve sněmovně o to, zdali odvolat z té... Nebo no, ale to není sněmovna, to je vláda. To je vláda, aha. Jo. Další věc. Jo, takže předsedkyně Rady pro lidský práva, tu jmenuje vláda. Jako ne, protože ona už řekla. Ale tady na tom aspoň vidíte, jaký má ve skutečnosti názory Andrej Babiš a hnutí ANO. Tady to na tom vidíte. A bohužel KSČM je tam v koalici a taky k tomu mlčí. No tak tohle to není možný. Bejt tam, kdyby jsme byli SPD, tak já k tomu prostě nemlčím. A tady vidíte rozdíl právě, protože já to řeknu možná trošku hloupě, ale já jsem plný energie, já jsem prostě mám tak na branku, že jo, prostě já prostě nenechám, nebo SPD má tak na branku, abych nemluvil o sobě. My prostě nenecháme laxně takovýhle věci. Já prostě mě tohleto přistát na stůl, tak okamžitě zvihám telefon a řeknu, že ne prostě. Jo, jako ať to přijdou ježí projednat, co to má znamenat. Ona totiž odmítla, když jí byla vyzvána, aby, aby rezignovala na tu předsedkyni té rady vlády, tak ona to odmítla. No jasně, no, protože ví, že má podporu Andreje Babiše a ČSSD a KSČM. No, tak to... Navíc pan prezident Zeman po odmítnutí Valachové, o které se nebudeme bavit, té inkluze, takže to je jasné. No tak to je úplně nepřijatelný návrh. Tak, no to je snad ještě horší než paní Valachová. No protože ta úplně zničila český školství. Ano. Na tu inkluzi už si stěžují všichni od rodičů až po učitele. Jako jo. No to je úplně nejhorší případ. Jako jo. Ještě má na sobě, ještě za jeho ministrování je ta kriminální kauza, ano, která se dodnes šetří, to ano, rozkrádání sportovních dotací. Ano. Jako, no ta opravdu má teda jeden skandál za druhý. Tam teda to a to mě teda nemile překvapil pan prezident Zeman teda, protože, ale tak vidíte, ale já to říkám od začátku, že já s tím Milošem, prostě my nesouhlasíme se vším s ním a on s náma taky ne,
ale o tom je politika, tak on není členem SPD, že jo, jo? A tak to je jasný, že jo, takže naopak on si velice rozumí s Andrejem Babišem, že jo, takže, ale je to o tom, že prostě politicky musíte hledat prostě plusečíky a prostě je to o dohodě, je to o prosazování programu, těch stran je tam víc, nikdo nemá přes polovinu. A naopak takový ten aktivismus prostě, že jenom prostě mlátíte v podstatě finálně prázdnou slámu. Já myslím, že je potřeba se chovat politicky, nezradit program, ale prostě bavit se s každým a snažit se prosadit. A když vidíte prosadit, a když jsem viděl, když vidíte dvojici Drahoš Zeman, no tak samozřejmě jasné, koho jsme měli podpořit, že jo. To znamená, no, ale je to tak, že ty názory se liší, ale to jako podporovat jakoby. Já jsem si dokonce myslel, jsem si říkal, jestli to ten Miloš Zeman řekl schválně. Já si myslím, protože že chtěl ano. Poškodit ČSSD, mi připadalo, protože od začátku věděl, že je to nevolitelný kandidát. A co říká? A že jí chtěl vlastně odsejchovat a dal jí polibek smrti. Já jsem si to až říkal, protože to přeci není možný. Jako není možný, já si když, taky myslím, když že to je ta pravda, že mě teda pan prezident trošku překvapuje tou podporou Andreje Babiše často, protože někdy ty názory už jsou hodně teda, řekl bych, proevropský, jo. Takže, ale tak já jsem za něj stejně rád, protože když se podíváte na Drahoše, tak prostě to by bylo hrozný, takže já jsem za pana prezidenta rád a jsem rád, že zase je obrovský množství názorů, jak víte, si myslím, který jako s tím souhlasíme, jsme rádi, že jsme ho podpořili a byla to dobrá volba samozřejmě, že za není ten, kdo by se zalíbil všem. A všechno je o názorových kompromisech a já jsem rád, že i pan prezident podporuje ve velkým, že mnoho našich programových bodů SPD veřejně a je to tak správně a je to dobře, že prostě se chováme věcně. Před přestávkou velice krátce. Teď byl navržen bývalý zástupce paní Šabatové, která byla tragická, pan doktor Křeček. Jak se stavíte, nebo jestli jste o tom hovořili právě ke kandidatuře pana doktora Křečka na ombudsmana. Tak podívejte se, my se známe s panem doktorem Křečkem léta, ještě předtím, než jsem byl v politice. Jo. Měli jsme vždycky normální vztah, aby řekl, my nejsme, jako že bychom spolu chodili na pivo, ale byli jsme i ve dvou, jsme seděli, ještě to jsem nebyl ani v politice, ještě. Jsme šli třeba na pivko jedno, na kafe, protože on přestože byl původně ČSSD, ano. Nebo možná i dodnes ešte ČSSD. Ne, on musel nevím, vystoupit ČSSD, když šel dom. Tak to bylo takový to křídlo, řekl bych, dneska by ho mohlo reprezentovat částečně možná třeba někdo jako Jarda Foldyna. A ten měl vždycky zdravý názory a choval se normálně. To znamená, já teda jako s panem Křečkem vůbec zrovna problém nemám. Já taky ne. A tak v dávné minulosti, před mnoha lety, byl teda v ČSSD, ale to už ta situace se posouvá. Je to člověk, který vidí, kam ten svět spěje, takže ty názory z toho původního programu ČSSD hodně poupravil. Proto já taky jsem proti tomu, aby jsme třeba někomu vyčítali, kde byl před 15-20 lety. To je jako, když mi někdo říká, že Tomáš Ortel byl v nějaké skupině Konflikt. No, když jsem se na to před lety ptal Tomáše, tak mi říkal, že to bylo, když mu bylo 19 let, dneska je mu snad 45, Tomáše Rotelovi, nebo takhle nějak. A že tam nikdy nespíval ani neskládal písničky, ale že ho v Plzni nějaký, že se mu doneslo, že nějaká kapela schání bubeníka. A že by si mohl tam přivydělat brigádně. V 19 letech, takže rok tam šel dělat bubeníka. A tohle mu sluníčkáři dneska omlacujou. Jako to je tak jako pokrytecký tohleto, protože já bych se chtěl zeptat kohokoliv z těch pravdoláskařů. Vy jste se nikdy neopili 19, vy jste nikdy nezalhali, jako vy jste vždycky doma říkali pravdu, jako co to předváděj. Ne. Přeci každý, když nám bylo 18, 19, já nechci mluvit o sobě, ale všeobecně to chci říct, přeci není ten, jako kdo je bez viny, tak hoď prostě kamenem jako první, a když je někomu 19, 18 a tohle to někomu vyčítat 45, no nezlobte se na mě, to už je směšný, je to fakt zoufalý. A oni, ty sluníčkáři, teďka nechci mluvit o Tomáši Rotelovi, ale jak víte, křtil jsem jim CDčko a jsem rád, jako bylo to plný sál v Plzni, mě požádali o křest CDčka nového alba. A to alba, já jsem si poslechl, ty písničky jsou pěkný, ty písničky mluví k věci, protože on se jmenuje Diktátor a on je totiž o Evropské unii, jo? A nejenom o Evropské unii. Je to... Mě tady Tomio měli dřív, než jste to křtili. No. Ale takže... měli jsme pouštět jenom dvě ty písničky jako ukázku. Takže my je tady máme a hrajeme je. No, jsou skvělý ty písničky. Jasně, takže zpátky ještě k panu doktoru Křečkovi. U pana doktora je jenom jeden handicap, ale to není nic, co by jsme nevěděli, že je mu přes 80. Jo, a je teda smutný, že
není možný v podstatě na v takové relativně, jsme malá země, ale zase nejsme tak malá, abychom neměli disponované osobnosti, že nezávidím to panu doktorovi, protože by si už určitě zasloužil trošku klid. No. Byť on je tak, on není nějaký, že by neměl energii, nebo že by já jsem si mluvil naposled, je to asi měsíc. A on se mě na to ptal, jestli bychom ho podpořili. Já jsem říkal, nebo je to asi měsíc, ale jsem říkal, pane doktore, my přeci známe se dlouhý léta, vy máte zdravý selský rozum. Jo, a prostě jako vy jste vždycky se bavil se všema a prostě měl jste zdravý názory. I vaše komentáře, které jsou, vy si neberete servítky, vy nechodíte kolem horký kaše, vy jste takový politicky nekorektní, někdy s vámi můžeme souhlasit, někdy ne, ale to tak je a je to v pohodě. Rozhodně, když podíváte se na paní Šabatovou. No. Já bych jenom připomněl, kdo zvolil paní Šabatovou, no to zapadá. Já jsem ale u toho byl. Minulé volení období. Paní Šabatová je zvolená hlasy hnutí ANO, ČSSD a TOP 09, která měla v minulém volení období mnohem více poslanců. A tyto strany to oficiálně přiznali do médií, možná ještě hlasy dalších, ale to nevím, protože tyto tři strany to řekly tenkrát do médií, že jí budou volit. Takže já jsem vám chtěl jenom říct, že plnou odpovědnost za to, co předvádí paní Šabatová, jak tady obhajuje zahalování, je proti paní ředitelce tady té zdravotní školy na Praze 10, jo, jako jo, která naopak se brání tomu zahalování, jak tam byla ta muslimská studentka. Vyhrála to nakonec, naštěstí. No, ale tam bude nějaké odvolání přeci. Ta muslimka se za pomocí právě českých těch neziskovek na ústavní soud jdou. Nejvyšší soud teďka, myslím, nejvyšší soud teďka jdou, jako jo, oni se budou odvolávat, no. Oni se rozhodli, že se budou odvolávat, takže oni, protože ti muslimové prostě to posouvají salámovou metodou. My tam nemůžeme jít v plavkách a dát si pivo a oni se chtějí zálovat. No to je úplně nenormální, že jo, tohle ten přístup. Takže já chci jenom říct, že plnou odpovědnost za to, co tady 6 let předváděla paní Šabatová, končí mandát v únoru, že jo, příští měsíc, tak má hnutí ANO, ČSSD a TOP 09. A teď se k tomu hnutí ANO nezná, ale já to tady znova připomínám, jak je to děs vlastně ten Andrej Babiš. To je šílený. Takže já vám říkám, že samozřejmě, jestli tam bude návrh, a já přiznám, přestože to je tajné hlasování, že poslanecký klub od SPD volil, v loňském roce se byl totiž nominovaný na zástupce ombudsmana. Jo, takže my jsme ho volili, ale jestli si pamatuju dobře na to sčítání hlasů, tak jediný poslanecký klub SPD ho volil, že dostal asi 20 hlasů. No a teď je teda, poté, co teda došlo k té blamáži s paní profesorkou Válkovou, což teda pan prezident teda úplně nepochopitelně jí navrhl. Já... Políbek smrti. No, jasně, ale teda panu prezidentovi opět s tím nesouhlasím, prostě no, s tou nominací, ne, ale... protože paní Válkovou upřímně neměl co navrhovat. Z mého politického pohledu chápu, že chce vyjít hnutí ANO a chtěl se pan prezident rozkročit, ale pro nás je to programově je to trošku špatně. Takže jestli tam teďka bude pan doktor Křeček, my mu ten hlas dáme znova, ale tuším, že je mu 81 let, takže je to na 6 let, takže neříkám nic, ale jako otázku, je vysoké, otázku jestli v 87 letech, kdy bude končit, jestli je, protože to je to dost náročná pozice. Takže já ho mám rád, pana doktora, jak říkám, známe se dlouho, ale je to dost náročná, vysoká pozice. Jo, kde potřeba je opravdu mít hodně energie. Ale oni ty jiný kandidáti, ale nechci zdržovat, to si řekneme po přestávce. No, jasně. Tak jo, tak děkuju. Takže, vážení přátelé, my si ty dáme s Tomem 4 hodinky přestávku a potom se zase budeme věnovat vašim SMS-kám a telefonátům. A jsme tady a je čas na vaše dotazy. Jenom bych upřesnil to, co jsme se bavili předtím, Tomio. Opravdu ta Šabatová se odvolala s tou paní učitelkou k tomu nejvyššímu soudu. No já jsem říkal, že tam je to odvolání. No, a tam to vyhráli, ale já si myslím, že to jsem si nepamatoval. Že to nebude ještě konec, si myslím. Je to ale... strašný. Já nechápu, jak můžou soudci rozhodovat proti prostě zájmům občanů. Jo. To prostě nejvyšší správní soud podle mého názoru rozhodl pro islamizaci České republiky. Jasně, je to úplně neuvěřitelné. No. Proto my říkáme, že soudce má mít časově omezený mandát, ne, jako je to dneska. Jo, jako a prostě, aby ten občan s ním mohl taky nějakým způsobem se k tomu postavit, k těm mým rozhodnutím. Tak, jdeme na otázky. Dobrý večer do studia, mám otázku na pana Okamuru. Minulý týden na televizi Barrandov měl pan Soukup hosta Václava Klause mladšího, který tam sdělil, že hodlá letos ve sněmovně předložit návrh ústavního zákona možnost platit hotovými penězi, aby se nestalo, že budeme mít jen virtuální peníze. Pokud to pan Klaus myslí vážně, jak by se SPD k takovémuto zákonu postavila? Podpořila nebo nepodpořila by to? Děkuji, posluchač Michal z Moravy.
Prosím vás, my samozřejmě jsme proto, aby se mohlo platit i hotovými penězi. Jako jo, a co jsem to chtěl říct, nicméně jsem zvědavý, jestli pan Klaus něco předloží, protože, jak víme, a když se na to podíváte třeba i na jeho jméno na sněmovny, tak je tam řada ústních proklamací, ale nikdy v podstatě žádný zákon od té doby, co odešel z ODS, nepředložil. Jo, takže no, ať se to týče zrušení koncesionářských poplatků, on něco říkal, a přitom je tam jediný zákon, který tam je ohledně zrušení koncesionářských poplatků, je z pera SPD. Takže jo, takže uvidíme, jak to myslí, ale my jako samozřejmě trváme na tom, protože vidíme ten trend z Evropské unie, aby se lidi byli na maximum kontrolovaní, jo, aby všechno probíhalo bezhotovostně. A já si myslím, že hotovostní platba tady byla vždycky a že je to úplně přirozený a proč nám chce pořád někdo něco diktovat. Jo. Takže my jsme proto, aby byla zachována hotovostní platba a nehledě na to, že to řekl minulý týden, že to zaznělo v televizi Barrandov, což jsem neviděl, tak já už jsem o tom, že chceme zadržet hotovostní platbu, s ním u mě mluvil minimálně dvakrát ve své vystoupení. No, takže to není novinka, není to nic převratného, my už jsme o tom hovořili dávno. A říkali jsme, že budeme vždycky SPD pro to, aby se tato volba vždycky zachovala. A mluvil jsem o těch trendech z Evropské unie, který se nás snaží takhle šikanovat a omezovat a kontrolovat, aby měli pokud možno veškerou kontrolu nad náma. Takže jsme naopak rádi, že je tady ještě někdo další, který vlastně souhlasí s taky těmito názory, co máme jako SPD. Takže to je odpověď, jestli byste souhlasili, když jste to předkládali. No tak my jsme sami o tom už mluvili mnohokrát. A já jsem ve sněmovně v projevu o tom mluvil. Tak. Jo. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Z dílny ministra vlastizrádce Al-Hamajdy nevzdešlo nikdy nic dobrého. Na Slovensku již 8 let fungují takzvaní slovenští branci. Nespadají pod stát, ale jsou registrovaní a cvičí pouze s expanzními zbraněmi nebo atrapami zbraní. České domobrany jsou proti nim slabý odvar a díky tomuto novému pazákonu zde žádná taková podobná organizace, která trénuje a cvičí mladé vlastence, již nikdy nevznikne. Je to jednoznačné ukrajování svobody. Pan Getz měl ve včerejším pořadu naprostou pravdu. Pokud bude SPD pro tuto gumovou novelu v tomto změní hlasovat, tak je to podraz na vlastence, píše Marek od Pardubic. To je evidentně... Prosím vám, nezlobte se na mě, ale já nevím, jestli si tady... Nezlobte se na mě, ale nevím, jestli si tady slyšíme nebo neslyšíme. No tak jestli tady chce někdo pořád papouškovat fake news a Aeronet, tak já tady v podstatě nemusím v tom pořadu ani být a co to tady teda vysvětluju celou dobu. Jo, jako prosím vám, nepleťme si dojmy s dojmy, podívejte se na ten zákon na stránkách sněmovny, když si dohledáte můj status na mém Facebooku, tam máte přímý odkaz a nemusíme se tady dohadovat, protože přímo v tom statusu je napsáno, jako jo, a je to přímo, je to v tom zákonu napsáno v důvodové zprávě toho zákona. Já si to tady pro jistotu vytáhnu, protože já už si připadám fakt jako ublbej. Já bych to mě už jsme se o tom bavili, jo, abych to jo, tak jako, neřešil. Ale já to tady jenom přečtu. Přímo v důvodové zprávě, která je nedílnou součástí toho zákona a podle ní musí potom postupovat i soudy v případě soudní sporu a výkladů, tak je napsána věta, cituju, v žádném případě nedotýká se žádného v současnosti registrovaného spolku zabývajícího se střeleckým sportem, branou výchovou, rekonstruováním historických bitev, myslivostí a podobně. Je to citace z důvodové zprávy zákona. Takže prosím vás, už nechte těch lživých antikampaní Aeronetu. Tak jestli si chcete dělat tady vlastní zákony, tady ty, co tady jsou ty trolové z toho Aeronetu, co tady jsou zaplacený nebo co, tak prosím, tak si tady vymýšlejte své zákony, co tady SP navrhuje, anebo si přečtěme černý na bílým, co je v tom návrhu napsáno. Znova říkám, není to návrh SPD, podepsali se 4 poslanci z 19. Ale tady to je na stránkách sněmovny černý na bílým, tak nevím, proč se tady říká něco jiného, než je dokonce černý na bílým na stránkách sněmovny v rámci toho návrhu zákona. Tak ne, jako umíme číst nebo neumíme číst, teda jako ti, co jsou ti, co za každou cenu chtějí pomlouvat SPD. Tak je to normální, že já to tady, že je to tady tohleto a tady pořád někdo tady tvrdí jenom, aby pošpinila poplival SPD. Já už teda omlouvám se, že jsem trošku emotivní. A když to je něco 4 hodiny vysvětluju, že jako, a je to citace přímo z toho zákona, z toho návrhu, zákon jako celku, součástí návrhu zákona je zákon, změny a důvodová zpráva. A i při výkladu zákona se vychází z důvodové zprávy i soudní rozhodnutí. Tak mi tady neříkejte tyhle ty věci, prosím vás, nebo opravdu nemá smysl potom poslouchat Svobodný rádio a má smysl číslem Aeronet, je to samý fake news, tak jako nezlobte se na mě, a to už jsme si taky řekli, že buď ten pan VK se přijde sem a bude diskutovat, aby mi to vysvětlil, jestli teda umí číst nebo ne, jako jo, nebo jestli, a nebo kdo ho platí, nebo já už nevím, co na to mám říct vlastně, že. Tady je dotaz, jak jistě víte,
Bude se zdražovat voda. Jak dlouhou smlouvu má ta Veolie? Vždyť nás odírají. Kdy to skončí? Ptá se Ivana o vodě. No, to záleží, v jakém jste asi městě, anebo vy myslíte, že máte, že u vás zprivatizovala vodu Veolie, chápu to dobře. Jestli to je nějaký státní zákon, jak na jak dlouho má vodu prodejatou. Ne, to se podle mě liší město a obec. A bylo to v průběhu na 30 let. No, jaký jsou ty smlouvy a samozřejmě to byla jednoznačná rozkrádačka z mýho pohledu. Jako protože tam tenkrát to hlavně byly u toho ČSSD, ODS a KDU, ČSL, který tenkrát jejich zastupitelé rozprodali vodovodní řád prostě Veolii a dalším zahraničním firmám, který samozřejmě zdražili neuvěřitelným způsobem vodní stočný. A jak víte, tak já jsem tady léta bojoval za to, aby došlo k takzvané deprivatizaci vody zpět do rukou města obcí. Ten veřejný tlak v minulém volebním období byl úspěšný. A jak víte, tak došlo už v mnoha případech k té deprivatizaci a vrátilo se to do nějakého normálního stavu. A vzpomeňte, jak jsem za to celý léta bojoval a skutečně se to dostalo na úrodnou půdu. Děkuju. Tak další hezký večer, pane Vladimíre a Tomio. Chci se zeptat, kdy vyjde letošní výtisk časopisu Hnutí SPD s volebním programem, to ke krajským volbám. Rád bych ho už začal rozdávat ve stánku s pečivem, aby se mohli lidé dostatečně seznámit s volebním programem. V Rajhradě jsem zatím přesvědčil dvě penzisky, proč volit SPD a ne Babiše. S pozdravem a přání hezkého večera vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Tak, děkuju moc za tu podporu. Teď, jestli jste si prosím všimli, tak my teďka v lednu a v únoru, a omlouvám se ještě za ten emotivnější výstup už té domobraně, já jako opravdu nerad jako se zlobím na nějaké občany, ale jako ten dotaz, já už to považuji opravdu, že to jako... Prostě já myslím, že to je to příště schválně už, aby nás pošpinili, jo? Protože já už nevím, jak to mám jinak vysvětlit. Tak, tady, zpátky k tomu dotazu, prosím. No, tak tady další dotaz. Tak, zpátky k tomu dotazu. Ten dotaz... Tak, prosím. SPD časopis. Teďka v lednu, v únoru, doufám, že si aspoň někteří z vás všimli, což bych měl radost, protože nemáme zase tolik peněz, abychom zahltili republiku tím, ale začali jsme s kampaní Rodina na prvním místě. To znamená, běží to po internetu, po Facebooku, jsou bigboardy po České republice, dobře, máme jich 36, protože navíc nebyly peníze, ale jsou to bigboardy, vytvořili jsme stránky www.rodina-na-prvním-místě.cz, kde je právě, je to z naší důchodové reformy, je to ten náš konkrétní program, jak chceme podpořit pracující rodiny s dětmi, právě proto, aby jsme udrželi důchodový systém, který tu důchodovou reformu, jak víte, ČSSD a Hnutí ANO jsou 6 let u vlády a nejsou jí schopni předložit. A teďka ještě paní ministrině vyhrožuje tím, že se tím pádem sníží důchody. Teda opravdu ta paní ministrině Maláčová, to je dílo z toho ČSSD. Takže oni jsou 6 let u vlády, Hnutí ANO, ČSSD. A teď ona řekne do médií, teď to řekla včera nebo předevčírem, že jo. No jestli nedojde k důchodové reformě, tak buď se zvýší odchod věku do důchodu na 70 let, nebo se sníží důchody, tuším o 11%, řekla. A já jsem říkal, veřejně, ať přestane lhát a strašit. Teď oni jsou 6 let u vlády, oni měli předložit důchodovou reformu. My už jsme 6 let jako za opozice, náš člověk je v důchodové komisi, tam se vždycky rozhádá a nikdo to neřídí. ČSSD má 6 let ministerstvo práce a sociálních věcí, který to má navrhnout spolu s Hnutím ANO. A oni nic nenavrhnou a pak ještě lžou a straší, prý jestli nebude důchodová reforma, tak se zvýší věk do důchodu. Já říkám, ČSSD ať už jde pryč. Jde. Protože to není možný, že oni řeknou, sami to nepředloží 6 let, že jsou neschopní, brání opozičním návrhům, proto my jsme zveřejnili na www.rodina-na-prvním-místě.cz už naše návrhy v rámci důchodové reformy, aby právě ten systém byl udržitelný a ufinancovaný, protože ve střednědobém horizontu i ekonomové říkají, že nebudou peníze na důchody. Takže ti, kteří to mají 6 let na starosti a nejsou schopni to předložit, ještě říkají, tak vám zvýšíme důchody, vám buď snížíme o 11% důchody, nebo půjdete po 70. No. Opravdu to Hnutí ANO ČSSD si dělá úplnou srandu a největší máslo má na hlavě teda ČSSD, protože oni mají 6 let to ministerstvo. Předtím to byla paní Marksová, Tominová takhle. Ano. To znamená, já jsem chtěl říct, že teď máme tu kampaň Rodina na prvním místě, bude to leden, únor. Tady jsme vytiskli 150 000 kusů novin, který mají jméno Rodina na prvním místě. Ty budou teďka je dostanou, tuším, za 14 dní všechny naše krajské organizace, aby je rozdávali v podstatě na prostě u petičních stánků a tak dále. Takže já bych vás chtěl poprosit a moc děkuji za tu nabídku. Prosím, napište na třeba na můj mail okamura.t
dohromady okamura@psp.cz. Napište tam prosím, že jsme spolu mluvili ve Svobodném rádiu a že byste byl tak laskavý a pomohl nám s distribucí těch novin Rodina na prvním místě. Je to tam, jo, Rodina na prvním místě, tam jsou konkrétní návrhy, výpočty, kdo by co, jo, jaká, jaká je podpora, ale i seniorům, rodinám, dětma, takhle. A my bychom se vás ozvali, nebo to klidně, jo, jako napište tam, z jakého jste kraje hlavně, protože my vás a kontakt, protože my to předáme té krajské organizaci. Okolo Brna. Tak, takže a oni vám určitě, naši kolegové, dovezou nějaké noviny, budeme moc rádi a děkujeme moc za pomoc a díky. No a ten krajský program, tak to až skončíme Rodina na prvním místě, tak teďka krajské organizace mají, jde to v harmonogramu, teďka se připomínkuje druhé kolo krajských programů v těch 13 krajích České republiky, protože 14 je Praha, tamhle volby nebudou, protože to je braný jako město, že jo, a krajský programy budou finálně odsouhlasený cirka na konci března. Jo, a pak už se připraví zase letáky, budou prostě tak. Noviny takhle, takže to bude během jara. Děkuju tady moc. Další dotaz, dobrý večer. Dnes byl rozhovor s panem Šlachtou, elitním policistou, a říká, že nevylučuje vstup do politiky. Nechcete mu nabídnout členství? Ten člověk hodně ví proti všem vlivním politikům. Tak možná by to nebyl špatný tah, co vy na to? Ptá se Karel Straka. Tak já pana Šlachtu vůbec osobně neznám. Jo, takže já znám to jméno, já se na to musíme se na to podívat. Na druhou stranu, důležité, aby ten člověk sám o sobě měl zájem. Že, jako, to znamená, to je, takže já se jsem neslyšel nic takového, že by... No, takže já se samozřejmě nebráním jakýmkoliv členům, záleží oni taky na nich, a v SPD je to tak, že ty členy přijímáme na základě návrhu krajských organizací, ale to zajímavé jméno, určitě, já nevím, z jakého je kraje, ale já totiž vůbec jako ani nevím blíž o jeho činnosti. Jo, já jenom vím, že pracoval na policii a pak ho Andrej Babiš upíchl, myslím, na celní úřad, takže on bude asi hodně spjatý s hnutím ANO, ale nevím, já ho blíž neznám, takže se nemůžu vyjádřit. Tady nám píše Pavel Řezniček, že silnice první třídy nepatří pod kraj, ale až pod oddvojek, je to omyl. Já jsem byl v zastupitelstvu, jo. A my tam máme silnici první třídy, no. To je 1.35, nebo jak se to jmenuje, a je to krajská silnice. Takže jestliže jsem se tam vším 16 let hádal, tak asi vím, že první jedničky patří pod kraj, pod správu kraje. Dvojky taky, až o trojky patří obcím. Tak teď je mu telefon, uvidíme, jak to bude fungovat. Dobrý večer, slyšíme se? No, slyšíme se? Já vás tam... Už to vypnul. Tak... Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapola, pane Topmio. Jsem rád, že jste opět zavítal na Svobodné rádio. Jsem volič SPD od prvopočátku a fandím vám nadále. Volby do EU byly jistě úspěch a rád bych se zeptal, kdy budou známi kandidáti do krajských voleb. Díky a úspěšný nový rok, zdraví, Moravák René. Ano, děkuji za ten dotaz. Pokyn předsednictva SPD zní, aby krajské organizace SPD uspořádali tu krajskou konferenci do konce března. A ta krajská konference bude nominovat kandidáty, bude odsouhlasovat kandidáty do Senátu a bude odsouhlasovat návrhy kandidátek pro krajské volby, které následně projedná předsednictvo a podepisuje předseda. Takže a ty jednání u krajských kandidátek už si teďka během ledna postupně zveme všechny kraje a oni nám už ty návrhy předkládají, už mají seznamy různé, jak to vedení těch krajů uvažuje, a samozřejmě si to ale musí finálně odsouhlasit na té konferenci. Takže je všechno běhu, takže do konce března by mělo být jasno. Tak ještě jednou slyšíme se, dobrý večer. Do konce března. Dobrý večer, pak... tady je Mirek, východní Čechy, já vás moc zdravím, pane Kapele, i zdravím našeho předsedu, to mi já. Mám takový dva malé dotazy, chtěl bych se zeptat, jak teďka to vypadá v poslanecké sněmovně ohledně toho korespondenčního hlasování, nebo de facto vlastně jako návrh na změnu vlastně hlasování, to znamená na volby na jeden den a v případě právě ohledně toho korespondenčního hlasování, to by byl jeden dotaz. A druhý dotaz, pokud jdeme tomu, to mi ho mohl říct, jaký má jako názor, teďka jdeme tomu na situaci Iránu a kolem samozřejmě toho internetu, kolem Sulejmáního. Děkuju moc a budu poslouchat. Děkuju. Tak děkuju moc za tu otázku, co týče korespondenčního hlasování. Tak jestli si pamatuju dobře, že ve sněmovně asi 280 návrhů zákonů, tak je tam jeden návrh z pera TOP 09, který už tam někde leží, ale je někde daleko v pořadí. A potom je tam se chystá ten vládní návrh, který, ale si pamatuju dobře, tak ještě není ve sněmovně. To je ten, jak ministr vnitra Hamáček,
tak pracuje na nějakým návrhu, právě kde součástí má být jednodenní volby, s čímž my souhlasíme, my u těch jednání jsme náš zástupce, takže má přesně pokyny, s čím má souhlasit, s čím ne, co máme prosazovat a kde máme jednat. Takže jednodenní volby my určitě souhlasíme, tam je jenom spor o to, v jaký to má být den, protože lidovci říkali neděle, asi aby lidi, když půjdou z kostela, tak aby mohli jít k volbám. Pak my jsme říkali čtvrtek, protože nechceme, aby v pátek, když se v Praze udělá hezký počasí, tak Pražani odjedou na chaty a snižuje se volební účast. My jsme demokratická strana, chceme co největší demokracii, takže aby lidé se mohli co nejvíce zúčastnit. Pak tam byl spor o to, od kdy do kdy má být teda v případě jednodenní voleb, a oni si prosadili teda zatím, většina stran říká pátek finálně teda. Potom, kdyby byly být hlasovací místnosti otevřený, tuším, že teďka je tam nějak tam dohadovalo, že by to bylo 7 až 22. My jsme navrhovali 6 až 23, protože jestli je to jeden den, což my chceme jeden den, samozřejmě, to říkám už tady léta, aby přes noc nebyly bez dozoru volební lístky, notabene, když my jsme tuším už poslední země, byla to ještě Itálie, která má dvoudenní volby, všude jsou jednodenní. Takže aby to bylo maximálně velký rozpětí, aby opravdu i ti, co jdou brzo do práce, i ti jdou pozdě z práce, aby pokud možno k těm volbám mohli přijít a zúčastnit se voleb. A pak je tam to korespondenční hlasování, navrhuje pan Hamáček. S těmi nesouhlasíme, že to korespondenční hlasování, to se týká vlastně zahraničí. A dneska můžou občani hlasovat v zahraničí na českých ambasádách a na konzulátech, ale aby někdo posílal obálky někam, tak to se neosvědčilo, protože i v supervyspělém Rakousku, tak jak víte, jak docházelo k falšování voleb druhého kola prezidentských voleb, že se dokonce museli opakovat v Rakousku. Takže i v Rakousku to nemají podchyceno technicky a jsou s tím problémy, takže to bych jako nerad zkoušel tady. A samozřejmě, a poslední, co tam ještě dá, o čem se mluví, je, a to je taky návrh pana Hamáčka, s tím my teda taky zásadně nesouhlasíme, zrovna s tímhletím, a to je, aby ti, kdo by nemohli přijít v pátek těm volbám, tak aby už čerka od pondělí nebo s týdenním přestihem mohli na ten obecní úřad posílat v obálkách svůj hlas. Takže by byli týden. No, ale to je přesně potom to nebezpečí, že potom je tam ten prostor, že někdo tam podáci, že jako ke komu ty obálky podou, to bude nějaká jedna osoba, protože u té volební komise, když je to jednodenní, tak aspoň jsou tam zástupci všech stran a vidí si pod prsty. No. Ale kde se budou schraňovat teda obálky? U jakého jednotlivce na úřadu se budou schraňovat ty obálky, když to tam je začne posílat? To znamená, opravdu tenhle to taky my prostě nepodporujeme. To znamená, pojďme udělat jednodenní volby, pojďme udělat je maximálním časovým rozpětí. Funguje to takhle prostě i na západě, ať se lidi můžou co nejvíc účastnit a opravdu nějaký tohleto kolem, co je to. Já vím, že prostě někdo třeba nebude moc přijít, ale to, aby se umožnili ty manipulace, to si myslím, že je snad ještě horší varianta. Tam v tom týdenním na obecní úřad to by manipulace byly jak hrom. No přesně, takže ještě abych doodpověděl na ten dotaz, takže tenhle ten návrh z pera Hamáčka, který je teda konzultován skrz politický spektrum, ten tuším ještě není v písemní podobě a není ve sněmovně. Další dotaz, dobrý večer, zdravím oba a chci se zeptat, jestli podali SPD trestní oznámení na pana Novotného z Řepory kvůli pomníku vlasovcům a dále se chci zeptat, co jim brání podat trestní oznámení na pana VK. Díky, Renata. Ale proč bychom měli na pana VK podávat trestní oznámení? Za co? No za to, že o vás lže. No tak já ho vyzývám, aby šel to tady říct. A za druhý, proč bychom to řešili trestní oznámení? A víte, že mi to nenapadlo nikdy ani. A já nevím, proč bychom ho měli dávat. Protože já bych byl radši, aby přišel do té diskuze a já myslím, že to je tady vyřešený, ne? Jo, jako, ať se tady věnují jako policie trošku jiným kauzám. A upřímně náš volič, co tak mám naše hlasy, tak řada našich voličů moc nemá rád, to, když se podávají sem tam pořád trestní oznámení místo, aby policie řešila kriminalitu. Jo, takže já myslím, že jsme tady pana VK pojmenovali už jako dostatečně, takže je to jiná. A myslíte, že se vyřeší něco trestním oznámením? Kdo bude věřit Aeronetu, tak mu bude věřit. A nedá prostě na to moje vyzývání, tak jako co tím, tak si udělá jiný web a zase tam bude někdo psát anonymně. Takže na Novotného z Řepory. No tak u pana Novotného je to něco jiného. Já teda nejsem mu zastáncem těch trestních oznámení všech možných. Já jsem zastáncem toho, aby jsme přišli k volbám a prostě demokraticky změnili ty zákony a posunuli to, protože pořád někde dávat na všechny trestní oznámení. Já myslím upřímně, jo, já bych radši měnil ty zákony, aby jsme to tady zlepšili celkově. Ale na pana Novotného tam už právě
Baník na tom pracuje samozřejmě, ale tam to není formou trestního oznámení, protože to není trestně právní záležitost, ale my tam, tuším, že mi říkal, že tam bude občanskoprávní žaloba, je to podaný už, a on řekl o našich voličích, ale teďka jste mě překvapili tou otázkou, takže nebudu citovat přesně, nebudu, protože si to nepamatuju, že voliči SPD by neměli mít volební právo, tuším, že řekl. Něco podobného. Tak. A řekl, další urážky. Tak, na voliče SPD. A tady právě jsem dostal hned informaci od naší advokátní kanceláře, která to všechno monitoruje a monitoruje i další věci, kde, kde právě nějaký protiprávní jednání, tak, že protože oni, když pomlouvá jako politik politika, třeba oni nás pomlouvají, tak to ty soudy tady moc jakoby nechtějí rozsuzovat. Oni vlastně si řeknou, hele, to jsou politici tohle. Ale v okamžiku, kdy byl uražen občan a on vlastně selektoval občany na lepší a horší, tak to je v podstatě jako Hitler, že jo? Mm, jo? Mm. A on je takový jako fašizoidní, že jo? A ten pan Novotný. A tady my jsme to podali. To vím, že advokátka zaříkala, že to podali, takže tady bude soud. Doufám, že to dojde k tomu soudu. A tady se bude muset opravdu soud rozsuzovat, zdali je adekvátní, že pan Novotný říká, že některý občani České republiky jsou lepší lidi, někteří jsou horší lidi podle něho, někteří mají volební právo, některý ne, některý může urážet a některý neselektivně. Takže tady my jsme samozřejmě už zakročili a už je to podaný a my jsme jako, a tady to má jako hlavu a patu, protože tady je, milí a vážení posluchači, taky důležitý, abychom neplácali tady prostě zleva zprava nějaký trestní oznámení zbytečně, když stejně potom schodí. Ano, ale je potřeba si počkat profesionálně na ten správný okamžik a správné vyjádření, který stoprocentně vlastně, jako když, jak se to řekne, opravdu si opravdu sedne. Sedne jako, nebo jako díra na hrnec. Jako díra na hrnec, nebo jak se, anebo poklic na hrnec, nevím, jak se to říká, anebo díra na hrnec. A to jsme tady monitorovali. Monitorovali jsme to asi půl roku, ty jeho vyjádření, nebo advokátní kancelář. A tady u toho jsem dostal jakoby informaci, že toto je velmi dobře žalovatelný. Jo, takže tak. Jestli to stačí, tato otázka. A opravdu ani do budoucna nebudeme dělat to, že prostě někdo plácne nějaký nesmysl, nějaký lidi, které nějaký anonymové a něco, a my budeme tady dávat netka trestní oznání. Vážení, já se potřebuji věnovat jako s návrhům zákonům, který nám všem zlepší životy v souladu s programem. A ne tady prostě plácat jedním trestním oznámím za druhý, pojďme to vyřešit u voleb. A tady je spíš jako úspěvný to, že nejviditelnější tváří ODS není předseda ODS, nicméně starosta Žeplý Novotný se svým hulváckým vyjadřováním, takže to je jako, myslím, to smutná vizitka pro předsedu ODS pana Fialu, že se nechal v uvozovkách zastínit a jako svědčí to o dost špatným stavu teda v té straně. Jako, tak je. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Okamuro. Pane Okamuro, já jsem vám na začátku prosince posílal vlastně po tom, co jsme se bavili o těch interpelacích na Aspen Institute, tak jsem vám posílal maila a nepřišla mi teda žádná odpověď, tak jsem se chtěl zeptat, jestli vám to dorazilo, protože jsme vám tam vypsali takový ty nejznámější jména těch politiků, který jsou vlastně dneska ukoryt. A jestli jste s tím teda něco dělali, nebo jestli jste mail vlastně dostali. Já to jako odpověď, můžu se zeptat jenom, jasně, ale můžu se zeptat na vaše jméno. Protože já potřebuji vědět vaše jméno, protože jsem zeptal, mě chodí až 300 mailů denně, takže já potřebuji vědět vaše jméno, což se teda omlouvám, takže teďka už nejsem na to, takže aby jsme to vrátili věcně. Od interpelace podáváme jako na běžícím pásu, ten ministr má na odpověď 30 dnů, takže ani ta odpověď od něj ještě nemohla podle mě přijít, jako než se to zpracuje, jo. Takže ale já vás poprosím, aby jsme to tady, abych neutíkal od otázky, protože mě to, já se to pamatuju na ten váš otázek, mě to taky zajímá ta odpověď. Takže prosím, jenom napište na okamura@psp.cz, že jsme spolu dneska mluvili ve Svobodným rádiu, že se to týká této interpelace, jenom jestli byste mohl dostat zpětnou vazbu, kdy to bylo podáno a v jaké je to fázi. A jenom tam napište, že jsme spolu mluvili, když tak to tam přiložte ještě jednou, aby to potom sekretariát to mohl dohledat, jako jo, čeho se to týkalo a hlavně kolikrát jste nám to poslal, prosím vás, protože chodí až 300 těch žádostí denně a my to určitě to připomenu a respektive oni se na to podívají a určitě to uchopíme, jo, jo jako a podle mě už je to podaný, protože ono to jde totiž úplně mimo mě, protože jak to chodí, jak těch občanských podnětů chodí 300 denně, tak na těch mailech jsou asistenti a sekretariát, se přiznám, protože to není v mých silách
300 e-mailů denně řešit, to myslím, že všichni pochopíte, protože se věnují návrhům zákonům a řadu dalších té politické práci, co týče prosazování programu SPD, takže, ale tohle to mě zajímá, já se na to vaši otázku pamatuju a tady já chci taky vidět tu odpověď a tu odpověď vám pošleme. Další dotaz. Dobrý večer, vážení. Hovořili jste i o dopravě a silnicích. Co říkáte na nářek starostů obcí, do kterých se po zavedení zpoplatnění dalších 900 km silnic vrátili tisíce projíždějících vozidel, včetně těžké dopravy, která ohrožuje bezpečnost, statiku budov, životní prostředí? Podle mne je to další kontraproduktivní nesmysl. Za druhé, co říkáte na skandál von der Leyenové za zpronevěru miliard na fiktivní poradenství a snahou ničit důkazy? Díky, Jirka z Pardubic. No tak. Já už jsem to kritizoval i na sociálních sítích. Tady paní předsedkyně Evropské komise Leyenová, ta skutečně zatajuje důkazy a musím říci, že když jsem měl teďka do Svobodného rádia, tak akorát mi telefonoval náš europoslanec Hynek Blaško a právě mě informoval o tom skandální situaci, nebo takhle, my jsme o tom věděli, už jsem k tomu odpoledně zveřejnil status, ale zrovna mi ještě říkal, domluvali jsme se na dalším postupu za A. Ohledně té Leyenové, kdy on říkal právě mi, pane europoslanec, náš europoslanec, že od Hynek Blaško, že teďka bude zjišťovat v Evropském parlamentu, kam vlastně dá ten dotaz ohledně tohletoho jejího vyšetřování a tohleto, že to musí zjistit, kam se vlastně zeptat, že to není interpelace v rámci Českého parlamentu, to chce v rámci Evropy. Takže tam mi říkal, právě o tomhle tam taky hovořil, takže jsem rád, že se toho hnedka chopí. A probírali jsme právě tu situaci, jak předseda Evropského parlamentu italský socialista Sassoli, tak vlastně zakázali, řekl, že nemůžou být národní vlaječky na stolech europoslanců, národní vlaječky zemí, za které jsou zvoleny. No tak to opravdu nám teda jako zdvihli mandle, bych řekl. Protože co si dovoluje Evropská unie, to přesahuje už úplně všechno. Přitom je přeci jasně v zákoně napsáno v pravidlech Evropské unie, nevím, jestli to zákon, jsou to pravidla Evropské unie, všichni o tom víme, je napsáno, že europoslanci jsou zástupci členských zemí. To je tam napsáno. To znamená, jak teda, a teďka zakazujou, aby na stolku v tom jednacím sále jste měli malou vlaječku té země, za kterou jste zvolený. Takže, jak víme, mnozí český europoslanci servilně vlaječku nemají a stáhli, ale naši dva europoslanci, Ivan David a Hynek Blaško, žádnou vlaječku stahovat nebudeme, i naše frakce nestáhla vlaječku a dál budeme mít ty vlaječky naše na stole, ať se klidně postaví na hlavu. To jsem zvědavý, co budou dělat. Takže my jsme vlastenecká strana, Ivan David, Hynek Blaško, žádný vlaječky stahovat si nebudou jako ze stolku, tak to je jedna věc. A co se týče Leyenové, tak to je úplně otřesná záležitost, ale ještě byla ta první část dotazu. Teďka jenom. Od toho máme telefon. To nebylo nic důležitého. Aha, jasně. Takže dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, jmenuji se Karel Ošadnický, Pardubický kraj, hnutí SPD Moravská Třebová. Zdravím vás, pane Kapale, a i našeho předsedu. A chtěl bych se zeptat, teda, kdyby se podpořilo pana Ježka na ombudsmana, ale... Pana Křečka. Prosím? Pana Křečka. Pana Křečka. Ale co by vám třeba říkal jméno magistra Ivana Kohoutová? Mně neříká nic. Tak mě říká, protože je to ředitelka té střední školy zdravotní v Ruské ulici v Praze, aha, která právě zakázala to zahalování té studence. Takže samozřejmě ona to není Ivana, ale Ivanka se jmenuje oficiálně, to není zrobnělina, ale ona má oficiálně Ivanka Kohoutová, ale to je jedno. Ale paní Ivanka Kohoutová by byla pochopitelně skvělá, ona má práci ředitelky té střední školy, takže to je jedna věc, ale mě by tam vůbec nevadila, ale druhá věc je ta, že paní Ivanka Kohoutová mi psala, protože já jsem právě se jí zastal v prosinci, jak byl ten skandální rozsudek toho nejvyššího soudu, který v podstatě dává za pravdu té muslimské studence, že se tady může zahalovat. Takže já jsem se jí zastal veřejně, paní Ivanka Kohoutová mi napsala, že mi děkuje a že ještě by dodala k tomu, že ještě není prý konec, což doufám, že není konec. A musím říct teda, že samozřejmě je to skvělá žena a že by to nebylo od věci. Na druhou stranu si řekněme, kdo navrhuje ombudsmana. To nenavrhuje totiž sněmovna. A to nenavrhují totiž parlamentní strany. Ombudsmana dva kandidáty navrhuje do sněmovny Senát
a dva kandidáty prezident Zeman. Ano. A z těchto kandidátů, který navrhne dva senát a sněmovn a dva prezident, tak pouze z těchto kandidátů může sněmovna hlasování vybírat. Takže ano, bohužel my nemáme možnost kohokoliv navrhnout, ani Hnutí Ano, ani Andrej Babiš, nikdo nemůže navrhnout kandidáta na ombudsmana ve sněmovně. Je to takto uděláno, že dva kandidáty navrhuje senát, a, nebo až dva kandidáty senát a až dva kandidáty prezident republiky. Takže je to plně v jejich rukou. Ale, takže nezlobte se, ale protože máme hodně dotazů, málo času, na otázku bylo odpovězeno, takže já se musím rozloučit a položíme další otázku. Tak já vemu další SMSku, protože toho je tady strašná spousta. Dobrý večer, pane Okomoro. Já vám řeknu, jak dopadnou krajské podzimní volby. Těch 8 lidí, co je v ústřední volební komisi, zmanipulují volby, výpadek proudu na půl hodiny a tak podobně. A přisoudí vám takových 11% a budete tam, kde stá, nic se nezmění. Pro boha, začněte se zajímat, kdo tam sedí v té ústřední komisi, protože oni to udělají znovu. S pozdravem, Kamil. Prosím vás, já musím říct, že mám tyhle ty obavy. Ale my se zajímáme, ale ten Český statistický úřad je v podstatě úplně nezávislá jednotka. To je takový stát ve státu, protože to je udělaný tak ze zákona, že v podstatě do toho vůbec nikdo nemůže mluvit, právě aby ty statistické úřady nemohla ani vláda manipulovat. Jo? Teď nevím, jak to přesně probíhá, já jsem si to četl někdy asi před 2 rokama, ale i tamtoho šéfa toho Českého statistického úřadu, ten je jmenovaný teď... To je nějak, tam je to jmenovaný tak, že je to v podstatě finálně, že on je neodvolatelný prostě na tu dobu nějak a je úplně nezávislý právě proto, aby ty statistické úřady nemohly jakoby nikdo s nima nějakým způsobem čachrovat, jo. Což se stalo třeba v Řecku, jak víme, který falšovalo své hospodářské údaje a posílalo ty údaje do Evropské unie, že jo. A ukázalo se, že potom krachuje a vlastně ani to netušil, že jo. Takže to je právě velice komplikovaná věc, jako, ale děkuju za tu připomínku, kde my bohužel jako nejsme schopni nějakým způsobem účinně zasáhnout. Ale to, co jsme schopni zasáhnout, já to tady apeluju pokaždý. Prosím vás, hlašte se nám na maximum do volebních komisí, až budeme začátkem léta vyzývat, nebo i dneska už na naše krajské organizace, že chcete být u nás ve volební komisi v daném kraji. Protože to je to nejdůležitější, co ale můžeme všichni udělat, když všichni budeme mít co nejvíc našich lidí a voličů členy volební komise. Protože ti potom jsou u toho sčítání těch hlasů. A samozřejmě můžeme si porovnat potom ty hlasy eventuálně s tím, co je na tom internetu, byť to hodně zjednodušuju, ale zdali tam není nějaký zásadní výkyv, potom když jsou ty stránky statický úřadu volby.cz, zdali tam není nějaký zásadní výkyv s tím, co naši lidi viděli v těch volebních komisích. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Tomio. Zdravím všechny posluchače. Mám takový dotaz. A vy jste kdo? Platí o vlajkách z Evropy. Já bych rád věděl, kdo nám volá, prosím vás. Jirka z Varu. Aha, ty jste se nepředstavil. Omlouvám se. Když platí tohleto o vlajkách v parlamentu EU o těch členských státech, platí to samé o vlajce EU, že persekuce je ničit tuhle tu vlajku a přeškrtávat na značce a tak dále. Děkuji za odpověď a budu poslouchat. Ano, naschle, díky. No, to právě nevím teďka, protože já jsem mě to napadlo tiž taky dneska. Jestli teda, když tam nesmíte mít národní vlajku, jestli to platí na zákaz vlajky EU na tom stolku. A já teda to úplně nevím, vám říkám na rovinu. Mě to taky odpoledne napadlo. A vlastně mě napadlo, když mi volal Hinek Blaško, když jsem se běhal, se ho na to vlastně zeptat. Takže já na tohle to bohužel odpověď nevím a tak je to samozřejmě celý skandální, ale to jsme si řekli před chvílí. A je to úplně nepřijatelný, je to šílený. Jo, jako to, no, jako čím žijí budeme venku, tak tím to bude lepší, krátce řečeno. Tak jdeme na dalšího nem. Zdravím do studia. Pan Hamáček se v duelu na TV Barrandov tento týden vyjádřil, že SPD je extremistická strana. Podle definice ministra vnitra je pojem extremismus jako vyhraněný ideologický postoj, který útočí proti základním demokratickým ústavním principům. Podle mě je to nehoráznost a urážka půl milionu vašich voličů. Co na to říkáte a jak se proti takovým nálepkám bráníte?
Děkuji za odpověď a panu Okamurovi a celému SPD dík za to, jak se poctivě snaží plnit volební program. Hana z Jižních Čech. Pojďte se, to mě, pan Hamáček mě samozřejmě velice zklamal ve funkci ministra vnitra, protože není schopný řešit vůbec nic. Já, podívejte se, jak se tomu máte bránit, tak nás volilo víc voličů, než volilo ČSSD. Takže jako voliči 540 tisíc našich voličů ví, že samozřejmě jsme zcela běžná demokratická strana, naopak ten, kdo je tady extrémní, tak je ČSSD. Protože nikdo nerozkradl víc tuhletu zemi, než ODS a ČSSD. Dokonce jejich nejčelnější představitelé na úrovni hejtmanů, poslanců, jsou vyvězení. Ať je to David Rád, tady zázračně zbohatl Stanislav Gross, byl to tehdejší ministr financí Svoboda, ten byl taky zavřený ve vězení. Pojďte se na ROP Severozápad, to se teďka soudí ty rozkrádačky obrovský. Takže jako není prostě strany, která by měla více korupčních politiků než je ČSSD a ODS, kteří to je, vzpomeňte na kakao aféru, tenkrát to poslance Krause za ČSSD. Jeno, jeno. Prostě to bychom tady mohli nekonečně mluvit o exponentech ČSSD, který rozkrádali tuhletu zemi, jsou zavřený ve vězení, byli nebo jsou. Takže tenhle ten člověk, jako pan Hamáček předseda, protože už nemají co programy nabídnout a jsou programy prázdní, tak útočí v podstatě už jenom sem a tam a kopou vedle sebe. To znamená, co na to mám říct? Jako proti tomu, že nás ministr vnitra a předseda ČSSD bude trvale pomlouvat a lhát, tak proti tomu, jak se máte bránit? Prostě vysvětlovat, můžu poprosit vás i ti, kdo nás podporují a volí z vás, tak prosím pomožte s tím vysvětlováním. Ale to, co je snad jasný každému, že každá strana, která je registrovaná v České republice, tak má schválené stanovy ministerstvem vnitra jako demokratické stanovy. Takže naopak právě ministerstvo, které vede Jan Hamáček, tak vlastně uznává, které stanovy jsou demokratická, která jsou demokratická. To znamená, je opravdu velkou ostudou, že ministrem vnitra České republiky je absolutní diletant a v podstatě politický podvodník, protože kdyby byla SPD nebo jakákoliv strana extremistická, tak on jí má za povinnost zakázat. Jenže protože není, tak on ani ten návrh, ten zákaz nemůže dát, ani nikoho zakazovat nebude. Takže je to normální plácal, tlachal a politický podvodník. Protože on, jeho ministerstvo právě rozhoduje o tom, která strana bude zakázaná, nebo která vlastně může tady fungovat, ne. Takže on, který to rozhoduje, dá nálepku, o které on sám rozhoduje, takže kdyby to tak bylo, tak by přeci SPD nebylo povolenou stranou. Takže je opravdu šílený, že tohleto, takovejhle člověk, tenhle ten exponent je vlastně vůbec ministrem vnitra. A je to prostě neuvěřitelný, kdy on vlastně i tím vyjádřením potvrzuje svoji nekompetentnost. Protože buď to neví, že jeho vlastní ministerstvo schvaluje působení politických stran, která tady je demokratická, která ne a která může působit. On to možná teda neví, to je taky věc, ale to je ještě horší teda, protože možná bych to i typoval, že to neví. To znamená, on vůbec neví, čeho je ministrem a jaké jsou kompetence ministerstva. No, on to plní rozkazy. I když je pravda, že možná to bude tím, že on neví vlastně. Neví. Protože já jsem minulý týden na pana Hamáčka podal dvě interpelace písemné. Za prvé jsem navštívil město na základě zoufalého dopisu starosty a ředitele místní základní školy, město Úpice v Královéhradeckém kraji, kde to soužití s takzvanými nepřizpůsobivými občany došlo už takových rozměrů, že v podstatě jim to rozvrací výuku na základní škole a lidé se bojí a cítí se v nebezpečí. Je to tam, dokonce jsou tam i tam útočí ti nepřizpůsobí na slušné občany na ulici. Takže jsem to tam šel řešit, představil jsem jim ten náš návrh zákona, který ukončuje to zneužívání dávek, tvrdě motivuje ty takzvaný nepřizpůsobivý k řádnému životu, požádal jsem je o podporu, že oni mi to tam připomínkovali, nám to tam a zároveň jsem interpeloval i ministra školství Plagu, ať teda vysvětlí nám a městu, my jim to předáme, jak to chce řešit, jako je tady špatně fungující školský systém. Ale to, co jsem chtěl říct je, ministr, a podal jsem ještě druhou interpelaci, a to se týče, na mě se obrací zoufalí občané obcí a měst, to jsou ty Mukařov a podobně, tímhle tím směrem od Prahy, kde řádí ten gang, ano, který ano. Tam vyloupil už 120 loupeží. 134 už to je. No tak už to narostlo, už to narostlo 134. Jesenice, ještě ano. To bylo v prosinci 120. A bylo to Jesenice, Mukařov ano, a tyhle ty místa ano, tady, ano, ty ano. Říčany a já nevím, a kolem. A pan ministr Hamáček, přestože už to tam pokračuje delší dobu, jo, tak celou dobu mlčí. A místo toho řekl koncem minulého roku, jestli si pamatujete, že prý hlavním nebezpečím v České republice je Facebook.
pro občany. Takže ministr vnitra tady 120 vloupání, dneska už 134 vloupání do bytů slušných řádných občanů, který už tam někteří mi píšou, už se brání ze zbraní v ruce doma, protože mají doma rodiny. Ministr Hamáček nedokáže zajistit nápravu, jako mlčí k tomu. A konečně na základě mojí interpelace z minulého týdne, protože jsem ji zveřejnil a poslal to i do médií všude, který to zase nechtěli zveřejnit, protože Okamura, že jo, se oni nechtějí ukazovat, jak se snažíme, jak jsme aktivní. Ano. Tak druhý den na základě toho udělal tiskovou konferenci Hamáček a konečně poprvé promluvil k tomu případu, že to prej šetří. Ale takže on, ministr vnitra, on místo, aby se zaměřil na gengy a na prostě kriminálníky, kteří tady každodenně jsou tady kapsáři, okrádají lidi, prostě vykrádají auta a přepadávají a vykrádají domy, tak on řekne, že prej hlavně nebezpečí je Facebook v České republice. No vážení, chceme takovýho ministra vnitra? No, je to normální to nechceme, ČSSD? Ale není to v naší síli. Je to normální to ČSSD? Podívejte se, jaký mají priority. Takže já vám chci jenom říct to, jak to vlastně je a my se samozřejmě snažíme vším možným. Tak poslední, ale velmi zajímavá otázka SMS-kou. Dobrý večer, pane Kapale a pane Okamuro. Chci doplnit ohledně těch dávek pro migranty. Pracovala jsem teď pár let v Brně v copy servisu a rukama nám tam prošlo mnoho zajímavých dokumentů. Držela jsem v ruce formulář žádostí například na dávku na lékaře ve výši 40 tisíc. Formulář na 8 tisíc v případě cesty někam jinam. Plus 100 tisíc korun do začátku, když jsem přišel migrant. 80 tisíc na lékařské výlohy v případě cesty jinam. Cesta je zaplacena. 21 tisíc je měsíčně, ale ještě k tomu jednorázová dávka 17 tisíc do začátku na oblečení a podobně. Pokud mají mimina, mají přídavky na děti a rodičovský příspěvek. Chodila tam černoška, nejdřív s jedním miminem, pak už se dvěma, kopírovat si tyto papíry na tyto peníze. K těm volbám nabízím vám náš plot v Tišnově na billboard zdarma. Je to sice malé město, ale v případě zájmu plot zdarma je v centru Tišnova. Ať se vám daří, Eva Tišnova. Děkuju moc, to je úplně skvělá nabídka. Prosím, jestli tu nabídku na ten plot, my bychom to rádi využili, jestli byste to prosím poslala s kontaktem, já vám řeknu kam, je to tajemnik@spd.cz, tajemnik, jako tajemník, tajemnik@spd.cz, s tím jenom napište, tam na tom mailu je naše tajemnice magistra Marcela Zíchová, a jenom napište, že jsme o tom mluvili spolu ve Svobodném rádiu, ono už to předá na naší Jihomoravskou SPD. Moc děkujeme. A co týče těch přídavků, no je to otřesný. Právě proto je pravda, že já bych, jestli bych chtěl někým být, tak bych chtěl být rozhodně ministrem vnitra jako Matteo Salvini, protože tohle bych okamžitě utnul. Jo, a i kdyby to bude někdo za SPD, další důvod, proč by ve vládě. Protože není možný na úkor českých zoufalých občanů, kteří často žijí v nouzi, máme milion lidí na nebo pod hranicí chudoby oficiálně. Lidi tady nemají ani na nový zuby, prostě seniori, že jo, a takhle. A prostě není tady dostupná zdravotní péče. Tak prostě za důchody se nedá vžít. Mimochodem, vláda nám pořád blokuje ten náš návrh zákona na minimální důstojný důchod, a který ovšem podmíněný odpracovanými lety, a dneska je hranice chudoby podle Eurostatu 14 tisíc, takže 14 tisíc pro každého od té částky zásluhově a samozřejmě za podmínky odpracovaných let. Za žádný nepřizpůsobí by na to neměli nárok. Protože ale do hranice 14 tisíc se nedá vyžít. No, a, ale oni nám to sice blokujou, ale paní mi se Maláčová, protože oni jsou, jak jsou programy prázdný, tak nám postupně vykrádá vždycky náš program. Takže už o tom teďka začala mluvit, že my jsme navrhli před půl rokem, ona už to tenkrát pochválila ve sněmovně, už to vykrádá, protože ČSSD nemá program. Stejně tak teďka, jak máme tu novelu zákona, která má utnout dávky těm nepřizpůsobivým, tak už teďka říká, že ministerstvo připravuje nějakou podobnou novelu, takže zase vykrádá program. Ale je to takový dílčí, ona tam má jen ty bodu, máme 7, ona navrhuje asi 2 z toho, ale to ČSSD je tak zoufalý, že ono už není schopný ani nic navrhnout, takže vždycky vykradou a snaží to vykládat, že je to jejich program, ale všiml jsem si, že už lidi jim to nevěří, protože jsou na ministerstvu práce, co dělají 6 let a nic vlastně, ani důchodová reforma, ani dávky nepřizpůsobivé, z důchodů se nedá vyžít. No, to je prostě, jo, a to ještě to rekordní zdražení, který teďka přichází. Ano. Že jo, o tom jste asi mluvili už tady v pořadu. Takže tady ta vláda vlastně i díky hlasům SPD teda se zvýšily důchody. Tady znova si musíme říct, že to není o 900 korun,
že 700 korun je zákonná valorizace, takže i kdyby byla ministrem, i kdyby byla premiérem cvičená opička místo Andreje Babiše, tak o 700 korun se musí automaticky zákona zvyhnout. Takže oni zvýšili jenom o těch, já nevím, 20 nebo 40 až asi 200 něco korun, nebo v průměru 180 korun podle toho, jak máte vysoký důchody. A i to je špatně, protože my jsme jako SPD říkali, aby se zvýšilo všem stejnou částkou. Vláda to udělá procentem, to znamená, ti, co mají nízký důchody, tak dostali i pár desítek korun někteří. Ano. Jako jo, to znamená, a aby jsme říkali, zvyšte všem stejnou částkou, protože to není zásluhový, to zásluhová je výměra přeci, to je v pořádku. Ale tohle to je valorizace. A všichni mají přeci stejný hlad, všichni mají přeci stejný teplo potřebu, ať je to chudší člověk nebo bohatší. No a zase to dostali procentem. Proto bohatý důchodce dostane třeba 1500 nebo 1000 nebo ještě víc, nebo bohatší. No a ten a ty nejnižší dostali 40 korun, co jsem slyšel třeba, jo, co mají ty nejnižší důchody pár tisíc. No ne, pár tisíc, ne, to není 200, jako tam je to v průměru asi o 180 korun, ale ty, co mají důchody 6 nebo 7 tisíc, tak dostali pár desítek korun jenom. No říkám, bohatým se dává víc, chudým méně, a to není správně. Ale bylo to 200, to znamená, Já jsem říkal jistě. A já jsem chtěl jenom říct, že právě tady na tom vidíme tu v podstatě tu asociální politiku, ale asociální, znova říkám, no, je potřeba být ve vládě, protože jako tam to můžeme ovlivnit potom víc. Úplně jasně. Tak, protože máme hodně hodinu, jenom poslední SMS-ku, která se vztahuje k tomu, co jsi říkal. Srdečně zdravím, pánové. Vážený pane Okamuro, chtěla bych vám moc poděkovat, že jste jako jediní z oslovených navštívili Úpici. No, to jo. Situace je tam fakt zoufalá, ale bohužel takových míst v republice neskutečně přibývám. Děkuji za hezký večer, Jana Strutnova. Ano, děkuju moc a bylo to tam skvělý. Musím teda zase, já jsem i na místě poděkoval panu řediteli základní školy, oni tam potom přišli oba dva ti ředitele základní školy, protože tam jsou dvě základní školy, se ukázalo, i panu starostovi za odvahu. Já jsem i na místě poděkoval. Protože ta situace už je evidentně tak neúnosná, já jsem se přesvědčil na místě, že oni už prostě nemají strach ani z té šikany.